Ale mě jednou kluk zaklepal na okno a dal mi donate. Fakt? Jako ale, fakt? Ale v tom real life se cítíš jako blbě, že ti někdo dává ty prachy. Mně to přišlo funny. Úplně tak málo a zavřelo to okno. A tak to byl malej kluk, on neměl víc peněz. Dámy a pánové, 26. epizoda fantastického podcastu. Je to neuvěřitelný. Dneska tady máme dva hosty. Je tady Kuba, je tady Marty a jsou tady s náma RM. A za kamerou, vy to nevidíte, tady i Barry, takže Barry pak taky přijde pozdravit. Jinak tady máme Kubu, máme tady Janka, Péťa a Pavlis. Čau. Na začátek, kluci, nech vás Pavel. Jako, pojďte pozdravit, ty vole. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Prezident vlastně, takovej. Hele, no máme to skoč, protože my jsme Pavel. Profesionální skokani do řeči. Říkám, že jsme jak prezident, když jsme se spojili. Kamu, nevím, jestli takovouhle hlavu státu by někdo chtěl. Asi možná ten předchozí, jako. Proti Zemanovi furt lepší, ne? Když bychom se myslel. S Péťou dohromady, furt lepší než Zeman. To je něco mezi Zemanem a Petr Pavlem. To doufám. Kluci, klidně pozdravte ty vás. Nazdar, fanoušky, nazdar. Zdravíme všetkých fanoušíků. Děkujeme za pozvání, vážíme si toho. Jak se zalíbil Kubovi slovenský? Jsme neměli koho pozvat, víš co? Můžeme máte tady moc hezký. Děkujeme moc. Než se vlastně dostaneme, co jsou kluci zač, proč tady dneska jsou, tak já bych jenom chtěl vlastně omluvit absenci. Dneska tady není Sapča, protože je na jarních prázdninách. Já jsem nevěděl, že ještě... Ono je 12 vlastně. Někdo z nás má prázdniny. A Hans tady není, protože v neděli budeme točit nejsložitější video, jaký jsme kdy v životě točili, který vlastně vy možná už jste viděli, protože tady ten podcast vyjde taky s jedním zpožděním. A on se na to musí psychicky připravit, takže tady dneska není. Uvolnili se nám dvě místa, tak jsme si řekli, že potřebujeme prostě do počtu tady někoho vzít, kluci, chápete to? Chápem. Jasně, byli jsme blízko, vy. Akorát jsme vám řekli dvě místa a vy jste přijeli tři. My jsme vzali Barryho na výlet, no. Měl být 2,5, no. Tak, no, 2,5 chlapa. Tak by se vešli místo Hanze, kdyby to bylo jenom jedno místo. Nevím, jestli to víte, Peťa byl vlastně v Irsku teďka, se svojí novou přítelkyní vlastně, takže si dal dovolenou hnedka takhle. To šli takový zatěžkávací test, jo, hned takhle. Jo, no. A dobrý, prošla. Dobrý, já jsem prošel asi. Už jsem měl na mále, už jsem jí sral, když jsem tam byl takhle s tou kamerou. A hele, tamhle ten strom, ty vole, to si natočím, tamhle ten hrad. Jo, ty... A to slíkej se, já to natočím. Jo. Tady se slíkni u toho stromu. Vyšpil trošku ten zarek na miniaturu. Peťo, zeptal bych se, jestli nám teďka můžeš shrnout prostě Irsko třeba ve dvou větách a ohodnotit to od 1 do 10, jestli tam máme vůbec letět, jestli kluci tam mají na pařbu nějakou. Ve dvou větách. Kde řekl ve dvou slovech, hezká nuda. Že na voně nabídá, jo? Ne, hele, mně se líbí ta architektura, všechno je to takový, jak to říct, všechno je takový. To nechytřejší, co jsem od někdy slyšel. A tady to končí, protože už nevím ty slova další, vole. Že Bender bude chválit architekturu, ty vole. My jsme tam původně měli jet asi jenom na 2 dny, prodloužili jsme si to a pak vlastně, co jsme měli v plánu, jsme jakoby udělali, no. Jsme tam měli zajít kamarádkou, co je, byla jako těhotná, jsme tam měli s jejíma rodičema ještě, jenom na návštěvu. Byla. Je, ještě, je snad. Já jsem právě to měl, jak kdyby z tebe potratila, bo je tě viděla. Je to možný, jako. To se mi narodí, Já když ho vidím, tak si děti asi nechci. To už zvětšinou to mé, jak se mlátí do břicha. Ale když už, tak ten drátový věšák rozebrat, ne? Dost. Pravítko prostě, teda ramínko stačí. Mohli bychom se zeptat Janka, no, jak hodnotí Brno. Takže to... Jako myslíš, že mi ukradli SPZ-ku? Ježišmarja, no jasný, zajímavosti, povídej. Prostě šel jsem někam autem, teďka přicházím k autu, že haha, tomu kretenovi v Dusterovi ukradli SPZ... Tak nějak mi to došlo. Takže SPZ-ka v p***li. A tu už nemůžeš mít stejnou, viď? Ne, protože mimochodem, kdyby to náhodou někdo nevěděl, tak v Česku je tak úžasný systém. Ty platíš 5 za tu jednu SPZ-ku. Takže za obě platíš 10. V momentě, když ti ukradnou, tak ty to máš nahlásit na policii, kde to nikoho nezajímá. Takže tam jsem došel a řekl jsem jim to, oni mě s tím poslali dopryč, že je prostě ta krádež nezajímá, že to se krást asi může. A pak, když si jdeš po další, tak musíš dát nových 10 000 za jiné a tu samou určitě už nesmou vytisknout. Nikdy. Tak. Jsem čet, no. Takže, zase, jakoby, vem si, že by jezdilo tolik já. Takže prostě všechny práva jsou na straně zloděje. Ty fuck. No. Ty jsi neměl, a měl si ty bezpečnostní šrouby. Takže kdyby chtěl prostě, aby Kuba přišel o 10k, tak mu prostě strneš z PZ-ku a ty celý. On přišel o 10k a ty celý. To bych možná neříkal, hele. A ještě ani ho nebudou hledat, chápeš? Ty dojdeš na policii a řekneš, hele, ten týpek mu ukradl z PZ-ku, oni. Ale moji nikdo nepozná. Teď jsem řekl, hele, můžete nám ukrát z PZ-ku a jít. Já už mám normální, mě už je to jedno. Já už jsem odmítal to znovu připlácet. Nemám, až bude mít dodávku, víš co, jakou tu pár, tak tam dáme RM, vole. Teď už to radši nedělal, hele, radši bych to nedělal. Budete to mít dlouho, teď jste to slyšeli, Janko. My budeme vozit za sklem, víš co, a mě ty vás zrovna upadla. Ale věřím, že nám by ji podělali, nám teďka podělali si to párku na té naší akce. Jako podělali, myslíš, jak to myslíš? Uklízečky, vole. Uklízečky, na konci ukradli si to párku.
Ty jsi byl na té akci a kouklíš. Ale bych ještě řekl, že to asi nebylo cílený na mě. Já jsem si nejdřív myslel, že to byl hejter. Ale pak jsem si všiml, že auto přede mnou taky nemá SPZ-ku. Takže asi to byl plošný útok. Nebo byl chytrej. A nebo jakože, že aby si Janko nemyslel, že jsem to byl já, tak ukradnu ještě tu druhou, že jo. Že takový interstellar, že to byl jako ty, krát to někdo, kdo je stejný jako ty, vymyslel ten master plan, víš co, že... Kdybych to dělal já, tak bych si udělal, jako, že bych si házel kostkou v který části města, kde to ukradnu, ať udělal bych to úplně náhodně, třeba 20 bych ukradl. A tak víš co, můžeš sbírat třeba kartičky s podpisama nějakých známých lidí a třeba ten před tebou měl taky nějakou značku, víš co, custom a on to sbírá ten týpek. Ale kdyby někdo chtěl ještě ode mě něco sbírat, tak prosím dojdíte, zaklopte mi na okno, vám to dám. A teď ty můžeš ne... prodat ještě tu druhou, co ti zbyla, ne? Ty správně musíš odevzdat. Aha. No, a tak ukradli v obě, no. Tuhle jsi mohl podepsat. Ty vzali jenom jednu. No oni ti vzali, no počkej, mě vzali samozřejmě obě, protože jo. Teoreticky, kdyby mi ukradli jednu, tak to druhý musím odevzdat. Takže samozřejmě mi ukradli obě. Jo, takhle. Na aukru podepsaná ta, ty vole. Dobře to vychytal. Janko, zeptám se, měl jsi bezpečnostní šrouby? Ne. Tak to bys měl pořídit na další. Teď si můžeš. Ale jakože ono to je celkem jedno, protože on mi to strhnul komplet. Prostě jak je tam ten plast, jako... úplně všechno vyrval, komplet. Tak to zničím. Takže jsem si pak vytáhl novou a jako jen jsem to neměl jak přidělat, tak jsem si jenom dal za okno, jsem do servisu a tam mi to udělali na novo celý. Takže mě by ani nepomohli, protože to fakt jako někdo vyrval. Protože Kazma vlastně ten měl svoji SPZ-ku, ten měl nějaký ty guard šrouby, něco jakože měl systém, který ti to právě drží, jakože to nejde sundat. Tam jsem to viděl. A to pak nesundal i s tou karoserii. A jak se budeš jmenovat teďka? Teď Janko nebo? Hele, teďka jsou 3BA. Okay. Poslední zajímavost, na kterou se chci zeptat. Kubo, ty jsi byl u Duška v podcastu. Konečně. Tak a bylo to super. A ty jsi, kámo, vyprávěl, jak příručka o komunikaci, ty vole, jsi byl ukecaný. Protože tam jsme jen na jednoho. Takže no, dneska tě chci poprosit právě, abys to tady hnedka dneska vedl. Tak všichni čtyři odejdou a budeme kecat mě dva. A budu pojít. Tak jdeme, prdele. Tak příště musí být podcast, budete mít dva tady, vole. Pavlis a Kuba, vole. A tak kdybychom se na něm prostřídali, že by tady seděl Kuba a vždycky 15 minut jeden. Aby jsme se na něm střídali, jak... někdo vytrhne z toho, dá to na to IGčka, když to se přijdu. Co jste se na něm vystřídali? 15 minut jeden. Na nukole. Jinak jenom to. Jako... Každý dostane na nuka. Jinak ještě v tom Jirsku, já jsem se těšil nejvíc, my jsme jeli na Trim Castle se podívat, kde se točilo Stateční srdce. Yes. Úplně říkám, to bude bomba, to vypadalo hustě, že jo. A tomu to vypadalo hezky jako zvenku, z dálky. A pak vezeš dovnitř a je to taková jak česká zříce, nějakde nic není. A dělali teda ještě, byl tam průvodce asi za 5 euro, že si projdete ten hrad, tak jsem si říkal, to bude super. A tam nic nebylo. Jakože tam nebyly žádný místnosti, nic, jenom rozkotlený ten hrad. A on, tady dřív bylo tohle, tady dřív bylo tohle, tady bylo, tady si představte, že byl krb a vy, super. Byli jste na Karlštejně někdy? Vevnitř ne. To je úplně stejný, to vypadá strašně epicky, vevnitř nic není, to je úplně prázdný. Já nemám rád památky zevnitř, co jsou vždycky vyhozený. Ale tady chybily patra, víš co? Že ty tři patra byla jenom díra nahoru. Ale bylo to hezký. No, ale říkal jsem, mě se líbí ta krajina, že mě strašně přišlo zajímavý, jak mají všude ty kamenný ty ploty, víš co, jako. Že tam všichni mají ty šutrý ploty všude. To museli dělat tak dlouho dřív, nebo to tam prostě... Co je? Jo, já jsem fascinovaný, že máš ta kamenný ploty. Líbí se mi to, je to stylo. Je to dobrý, vole. Všude ovce, krávy, vole. A je to menší jak Česko skoro, jako na počet obyvatel. Nebo je teda. A Dublin má jenom 500 000. Jsem si, že to je větší taky. Je to skoro menší než Česko, nebo je to? Je to větší, jsem říkal. OK. Jsem debil. Pojď. No a co, jak se ti líbilo v Bratislavě? Jo, bylo super. Měli jsme... v Bratislavě? Poprvý vlastně. Měli jsme nějaký dvouhodinový podcast, bylo fajn. Ono to je v trendech. Klasicky je to v trendech, že tam jsem já, ale není to moje video. A dobrý, pak jsme další ještě točili s Evženem vlastně. Jedno video s proti. S Evženem? Brácha Selassieho. Jo, tak to neznám vůbec. Ne? Já znám jenom toho Selassie a ten točí ještě? No, vůbec ne. Jo, točí, teďka... ale vůbec nemám přehled co. Jsem na Instagramu jenom za... Takže takhle využil, točil si dvě videa vlastně. Já jsem tam přes noc vlastně. Jo. Hele, a jak tam jsou taky samý zříceniny, že jo, to je tak... Hej, tam jsou sami jenom, pro něco staví v té Bratislavě. Myslím, ale mě to znamená přijde, jak když jsi v Brně. Taky mě šutruješ, jo, je to tak. Vůbec ne jak Praha, ale přijde mi to, že to je takový víc jako Brno, ta Bratislava. Ne? Tak je to menší, že jo. Pražský vibes trošku naopak. Pražský vibes? Já jsem se tam pak připadal fakt jako, že to je taková větší, nechci říct vesnice, ale prostě přišlo mi takový brněnský hodně. Ty ulice, ty tramvaje tam prostě, jako víš, mi to takový přišlo. Prostě takový hnusný, metro tam taky nemají, ne? Nemají, jo. Nemají.
Ty vole. To ani v Dublinu nemají metro. Ale já metro stejně nemám rád. Taky takový Brno. Nějako si na tom metro, vole, úplně. Je to rychlý? No, ale jsou tam divní lidi a nic. Je to celý Praze, ale tohle... to je všude, no. Ale tramvají to je hezčí, víš, co se tak kocháš. Takže na úvod jsme se dozvěděli, že kluci nemají rádi metro. Každopádně, abych vlastně představil naše dnešní hosty, abych se dostal ke Kubovi a k Martimu. Ono se možná na první pohled nezdá, jak tyhle ty kluci jsou vlastně inspirativní, i když... Už na pohled vůbec. To je možná silný když jsi slovo. Na tom devátým panáku a hecuješ na ten desátý. Ale, já bych vás chtěl představit vlastně, kluci, vy jste, co vy vlastně jste, ty vole, party producenti, jste kluci, kteří se živí tím, že pařej. Živí se vlastně to, co je, tím, co je nejvíc baví, což je alkohol, party, nespoutaná zábava, drogy. Společnost. Ne, nechci. V kine. Společenský akce. Kuba teďka to nazval, že jsme se k tomu prochlastali prostě. Yes. Mě vlastně zaujalo to, že já jsem byl vlastně na vaší akci teďka minulý pátek, kdy jste dělali, jmenuje se to Blow Up, yes. Což je vlastně váš event, který pořádáte pro fanoušky a prostě pro každýho, že kdo si koupí lístek, jak když jdete na koncert. A vy jste vlastně říkali, že vlastně jak to vzniklo, to, co vy děláte, ten váš projekt, vlastně RM a ty Blow Up a tohleto. A vy jste řekli, že děláte, že jste vlastně se k tomu dostali tak, že jste si udělali party, na kterou byste sami zašli. A vlastně, ty jsi teďka řekl, že jste se k tomu jako prochlastali, ale vlastně, že vy vlastně neděláte nic jiného, než jste dělali předtím, prostě vy jenom paříte, tím se bavíte a to vás zároveň živí. Což mi přijde strašně zajímavý. Já bych vám chtěl zdát hrozný hold vlastně tadyhle za to, co vy jste vlastně v podstatě dokázali, když jsem byl na té akci osobně. A když vás znám prostě, Kubo, jsem strašně rád, že jsi mě neposle, když jsem tě v 16 bal, ty vole, ať přestaneš těma cígama, ty vole, přestaneš kouřit. Tak jsem první člověk, který jsem rád, že to neudělal. Tebe to ničí, on to udělal biznis jak svín, koukej na to. Tak já budu prodat cigára, ty vole. Fašovaný z Polska, nevím. Takže klobouk dolů, kam jste se dostali vlastně tím, že jste fakticky dělali jenom to, co vás vlastně v podstatě baví, což děláte pořád. Takže víte co, my tady, když jsme normálně, Peťo, teďka na podcastu v naší šestici, tak 5 lidí ze 6 v podstatě děláme, nebo jsme vyrostli na tom, že děláme něco, co vede k nějaký, nechci říct motivaci, inspiraci, ale jakoby zlepšování sama sebe, ať už to je vlastně fitness. A vy v podstatě jste ta druhá strana úplně, víš to? Ty party s fitness nejdou úplně dohromady, ale vy vlastně tohle to vlastně děláte a to se mi líbí, že i když děláte to stejný, děláte to, co vás baví, tak je to vlastně z druhé strany a taky se tím dokážete živit a je to jako strašný masakr a strašně se mi to líbí. Kluci jsou z nového boru, vlastně Marty trošku přespolní. Oh, vlastně jo, jako... Teď přiřadili Janov k novému boru. Přesně. Fakt. To už je osada, kámo. Ty jo, takže to má nový bor to pohlcuje jak Rusko, ty vole. Tak, ty okolní, ty ale tady... ale dokáže tě překvapit, ty jdeš v Praze do nějaký velký firmy na schůzku a najednou tam člověk vole z nového boru. No, to se moc nestává, z Český Lípy spíš. Ale to je to hustý, jako... A vidíte ten sever a hlavně ten nový bor prostě. Jo, hele, Svegli z nového boru, RM z nového boru, ty vole, těžký váhy vznikly v novém boru. Abych zase ten nový bor tak nepřechvaloval, ale dobře, Marta, udělal dobře, kdo se ho tam tady dostal ve správnou chvíli, si myslím, že jako... Jak to myslíš, já to tam jdu, já tam furt žiju, ty vole, co? Ale jsi furt tady, podle mě ne. Co to říká? Ne, vole, já jsem furt v boru, tady jsem občas, já to tam miluju. Ale chtěl jsem říct, no, že my pořád děláme to, co jsme dělali, nebo to, co dělá jako 90% našich vrstevníků, jako jenom točíme náš život, prostě to, co žijeme, jako to, že jdeš s kámošema na pivko, na party. Takže děláme jen to, co děláme. A ono to taky jako může vypadat, že chlastáme jako furt, nebo chodíme na mediálně furt, ale to je prostě jednou týdně třeba. Tak přesně jako fakt každý druhý. Protože jednou týdně vychází video, ne? No, tak jednou týdně. Ale blbý je, když se dostaneš do takového toho, že nestíháš, ty vole, teď musíš každý ten víkend. Musíš třeba pak chlastat 3x týdně, abys dohnal ty videa. Ne, ale ne, ty jdeš v pátek na party, pak to přes sobotu musíš se stříhat a v neděli to musí vyjít, víš co? No, když nestíháš, když nemáš přetočeno, no. Těžký život kaličů prostě, když tak posloucháš. Nemáte stříhače? Tam stříhat. Jo, máme jako, jak na co, no? Máme tak 3 kameramany, si tak střídáme, kterýho na co a střih dáváme jenom fan. Občas někomu. Většinou chci, aby to šlo jako fakt pod našima rukama. Víš, jako najít schopný lidi je těžký někde. Chtěl jsem říct, že lepší asi to udělat sám, ale vy jste mě zaschytli za slovo. That's what he said. Kuba vlastně zná kluky přes svého kameramana vlastně Pítra. Jo, to je vlastně jeden z vašich kameramanů, ne? Yes. Asi Pítr. No. To má tak, to taky zajímavý, on tady s ním točí fitness a pak s náma jde chlastat. A já jsem ho potkal na tom blow upu, víš? On je jak Thanos, on má ten balanc životní. Pítr Parker, no prostě, vole. Tak. Vezme kostým a... Pítr je dobrý, no, Pítr je šikovnej.
Jo, Rytmusovi točil klip, že jo, takže to je úplně jiný level. Tady točili spolu a já mu říkám, znáš Petra Zoubka? A on, vůbec. A Peter Parker, on, jo, Peter Parker. Že prostě zná jako Petra Parka. Ne, jako Peter Parker a musím přizvat toho Spidermana. Počkej, kdo, Rytmus nebo? Ne, Barry, spolu právě. Prosím, Rytmus tady seděl. Jemu nic neříkej, on si ho splet úplně. No, to je jedno. Měli jste někdy trojku? Tam sundala pod prdu triku, ale plami furt na hlavu. Můj první sex byl před mojí ségrou. Když tam Barry kradl? Ale si tvoje aktuální by to nešla? Já ji viděl, jak vypadá a mi se nechtělo s ní jako do společnosti, tak já dáme u mě film radši. Takže ty máš všude ty nadřený faninky a jdeš si vyhodnit. Na blou mám nižší standard. Mnohem, ale mnohem právě. Skončili jste někdy v nemocnici? Jako na základě party? Jo. Kluci, jak teda vy byste se vlastně představili? Nikdo do vás nezná, protože. Já vím, že hodně lidí se teďka bude říkat, ty vole, o čem to je, a ty kluky vůbec neznám, co to je za lidi, víš, co tady sedí, prostě to jsou prostě největší borci z nového boru, ty vole. Prostě chlastají, mají z toho prachy, co? Tak, to, co my jsme všichni dřív dělali. Patně v té hospodě po desít. Ale jak vy byste se vlastně představili někomu, aby to hnedka nezatratil a tak dále. A já vím, že tohle je vlastně ze série možná zajímavých hostů, ale já si myslím, že dneska tady budeme probírat pařby, tadyhle ty témata. To, co my jsme třeba možná zažili a tak dále, a hlavně i co vy vlastně třeba chystáte, jestli něco poodhalíte, a protože vy máte obrovskou komunitu, ty kluci fakt mají obrovskou komunitu lidí, která je následuje, protože mladí se rádi baví. Vám je kluci 26 let, 26 a 25 let, Barry mu je 24, a jak vidíte, ta 26. epizoda, tady je Jakub Angel, 26 let, tady je Kuba Ducháč, 26 let, a tady to vidíte, můžete si je porovnat. Vrstevníci, jo? Právě stejně starý. Takže, jak ten táta se synem. Kuba šikanuje druhýho Kubu, víš co? Já jo. Na těch party, no. Vždycky ty nalitej šikanuješ. Chce na ty někce, nejsi, vole. Jegra si někce, vole. Takže kluci, představte se, uvejte se nějak. Hej, to je vždycky úplně ten nejtěžší úkol. Musíš to zvládnout, hele. Život je plný těžkých úkolů. Jsme normální kluci prostě. Jsi nás prodal, ty. No, jak... Věřte nám, prosím. A teď ty hero cancel, víš co, všichni. Hele, asi umíme být jako ve své bublině a tak umíme být prostě vtipný, ale jinak jsme autentický normální kluci, kteří si na nic jako nehrajou a žijou jako svůj život. A poslední půl roku konečně nás to i jako živí, no, že nemusíme živořit a nemusíme k tomu dělat jako jiný biznes, protože jsme měli i vlastní produkci. No, tři čtvrtě už. Od toho loňska se zlomilo? No, jo, asi jako rok. No, asi jako rok se tím živíme, ale od toho léta si myslím slušně. A jak vás to živí, jako to hero nebo? No, hero, pak partneři. Partneři a merch, no. A nejvíc to hero, tam to nám sype nejvíc. Tak a i my máme hero, takže taky sypete, nasypte vlastně. Kluku, nasypte na... Tady vy jste nasypali dost. Prostě sedíš doma, že mám teďka tu výplatu, komu bych uposlal, a ten bude zase za to najebe, že? Tak nějak to funguje. Dobrý, musíš mu to popsal. Janko to popsal z pohledu boomera, víš to. Takže takhle to je. Dobře, Kubo, ty jsi řekl vlastně, kdo jako jste. Máš kuru, a když to bude teďka chlastal, z toho profesního hlediska, vy se jako vidíte, co vlastně vy jako děláte? Jestli to můžeš jakoby... My jsme takový pořadatelé, no. Pořadatelé akcí. A bych řekl, no, taky, že jako jsme se z toho, že jsme točili ty videa, jak chlastáme, jak jsme se postavili teďka do té pozice, že pořádáme tu naší tour, pořádáme ty blow-upy a tak. Což teda není to taková prdel, jak se nám zdálo jako z prvního, že prostě na začátku jsme se zbalili jako na nějaký dodávky, objeli celou republiku, přišli za náma lidi a to bylo všechno, no, teďka to je... Co to je? Prostě nedocenili ten jeho joke. Oni to neslyšeli. Fakt dobrý joke. Povídej. Ne, že říkal, že přijde týpek domů a co bych utratil peníze, a tady týpce se na to nachlastají, že jo. A říká, přitom jde po městě a ten bezďák chce pojem v prachy, ale ty by za to chlastal, ty. Jasný. Jsme se zasmáli, no. Nedocenili to. Já jsem tě docenil. Já taky. Ale kdyby jim to nevyšlo, jsou z nich bez gáci, vole, takže vlastně... Ale to ty brachy nedostanou už na ten taky vydělávají docela dobrý, jako. Bronce. Bez gáci. Jo, na teď Václav, teda slyšel. Na tom, na Karlovom městě. Jak to víš, nebo odkud máš tu informaci? Vždycky to říkají v těch videích. Protože vyzbírají ty klobouky a pak k ním jdou na party, víš co úplně. Teďka jeden bezdomovec, pražský známý legenda. Tak Tyler Darden. Tyler Darden. Mám tady taky poznámku. Je váš patron? Ne, ale on říkal, patron. Že tak za rok tak milion.
No, on něco říkal na fotkách, ne? Že vyber, 30 měsíčně potřebuje. 30 měsíčně potřebuje, aby jako přežil. Nebo... Na ulici, aby měl dost. A za co dáváte 30? To vám posílá na nebo... Drogy. Teďka už oblečení. Aby přežil, ne, aby si užil spíš, ne? No, ne, on už to má, aby přežil. Abych se teda ještě vrátil vlastně k vám, kluci. Když si vezmu vaši historii, jak jste točil videa a tak dále, když to beru z mýho pohledu, jak vás znám dlouho a tak dále, tak mi přišlo, že jste v jeden čas byli takový trošku ztracený, že jste nevěděli, co dělat, tak jste si zambalovali ty zakázky a takhle a chtěli jste se věnovat té videoprodukci jako takový, že jo? Jo, asi, tak to asi byl náš hlavní jako job, nebo ale to, já si tak myslím, jsme se směřovali asi. Takhle my jsme třeba víš, to přešli vlastně od těch věcí, taky jsme dělali zakázky dřív a tak dále, aby ale to takový, nechci, jsme vlastně pak dělat. Užívali, ale potom vlastně to se to překlopí do toho, že se to, jako, že děláš už jenom to, co chceš ty vlastně, nemusíš nikomu dělat. No, na tom je největší oser, ta komunikace s těma klientama. Vy jste vlastně točili pro tu něco, ne? Pro tu, no. Tu. Jo, nejhorší. To, že jsi říkal, že to bylo hrozný. Že? No, protože jsem kvůli němu byl asi 3 dny zavřený jako ve studiu a stříhal jsem na to ve vězení. A brečel jsem za tím počítačem, úplně jsem stříhal tu. Zas nedělej. Hrozné. A pak si řekl, a dost, do prdele. Jak podobně to tak bylo, myslím, že jsem mu neřekl, jdi do prdele. Ale říkal jsi z toho hlavě. Zbál, vole, zbál by o tobě neudělal díl, vole. No, měl jsem respekt z něj. Týpek, do prdele. Kámo, hrozný člověk. No, takže já jsem mnou chtěl říct, že mám strašnou radost, kluci, že nakonec vám podařilo prorazit vlastně v tom, co jste fakt dělali, v čem jste byli hodně unikátní, protože tady nikdo vlastně netočil takovýhle party. Viděl jsi tam nějaký vlog u nějakých lidí, ale tak bylo takový nárazový, že nějaký youtubeři dělali, že někam letěli. Jo. Protože se všichni chtějí ukázat jakoby tu realitu, že jo? Jo, no. Tak jakože, co my víme, tak vycházíme právě taky úplně z té staré jako YouTube bubliny a sorry, ale tam jako 90% z nich jako jim drogy nebyly cizí, že jo? Chlast jim nebyl cizej. Hele, a chci se zeptat, a když na té party natáčíte, není, ale neděje se vám často, že někdo třeba, a tam jsem se cizmal cizí buchtou, smaž to, nebo tam jsem dělal tohle, smaž to. Moc ne. Ne? Ne. Spíš se nám děje, sorry. Překvapivě na to, kolik lidí se nám objeví před kamerou, tak jako jestli je to jeden ku litru. Ale, to je hodně ale nejčastěji to chtějí vidět. Že hromada lidí se tam právě jako podvádí navzájem a pak jako už teďka berou, jsem v tom movie v tom vlogu. Jo, no, ale nejčastěji to jsou ty lidi, co se tam předvádějí, co přijdou, co ti vlezou před tou kamerou, říkají čau, ty jo, chci pozdravit svoji mámu a to. A ty pak vystříhne a píšou tím, že to vystřihnout nebo to a my. Já to vole jenom zamažem ksicht. To třeba dělá Kuba, když točíme vlastně nějaký vlogy z fitka, víš co. Tak si já ten pokus byl na piču, umaš to ty vole. Všechno zvednu. Včera jsme dřepovali. Nikdy ještě neselhal. Umaš to. No, co jsi ještě říkal? Jo, ale víš, co stačilo jako k tomu, aby to prorazilo? Fakt jako začít točit pravidelně. No to... Konzistence. No, konzistence. Ale my jsme, všechno, si, jako. My jsme si dlouho mysleli, že to jako nedokážem, že jo? Točit pravidelně, my jsme vydávali. Často. My jsme vydávali to taky. To je spojené. Právě kvůli tomu si myslím, že to nedokážu, že si pravidelně, když... My jsme vydávali jednou za 3 měsíce, že jo? Tak to si to neumíš představit a pak když už seš alkáč, tak už ty vole. A to si právě podle mě hrozně lidí fakt myslí, no, že jako pijem furt. A není to tak. Ale jsem tak třeba fungoval, já jsem bydlel na bytě na výšce a měl jsem tam spolubydlící, který neuměl usnout střízlivý. Takže on vždycky nás tahal chlastat a dost často jsme se nechali strhnout. A prostě jsme měli jako permanentní party. Já bych chtěl hrozně zažít ten jako... vysokoškolský život. Jako to jste tak nikdy nežili? Ne. My jsme měli vyloženě alkoholický byt, bylo prostě 5 alkoholiků a tam jsme žili spolu. Ale vězdí tam ty party, ne taky nějaký? Hmm. Takže no, to, takže jako, to ale ne, jako víš, že bys byl na té kole nebo na tom bytě, ty vole, měl či ty přednášky a to, proto, víš, a jenom... Či to můžeš mít i teď, vole, ty přednášky? Tak běžte na výšku, mějte to... No, ne, my jsme přemýšleli teďka reálně na začátku roku, že bychom se nechali na týden ubytovat na Strahově na kolejích. No, já jsem řekl, že do toho nejdu. Jsem viděl takový skvělý videa, jak tam třeba jdeš do sprchy a teď koukneš, tam chybí ten odtok a místo toho tam je děura prostě dvopatroníš, víš co. Další sprchu pod tebou. A co by vás jako lákalo, co jste tam jako nastali do toho? Jo, chtěli ne, jako vyzkoušet si, jaký to je žít prostě na kolej, víš co. A tam je strašný rozdíl, že některé koleje jsou hrozně super na party, některé úplně na hovno. Máš nějaké doporučení? Ono se to mění, to vždycky musíš zjistit, jaký je to ten aktuální rok, ale jeden rok jsem to trefil, že jsem byl na největší party kolej v Brně. A tam byl takový panelák a to se jednou týdně změnilo na jako panelák party. A celý ten panelák byla party. Já si myslím, že na těch kolejích funguje nějaký striktní režim, že tam je večerka. Tam nebyla vrátnice. Jo, takhle. No, dohlídat. Okay. Jako vrátné je vždycky nejdůležitější člověk jako v budově. No, Kubo, tebe asi nikdy nic takový nelákalo, vi? Zkusit si vysokoškolský život a party. To ani chlasta, tak já jsem se opil ty vole 3x v životě. Teď na Silvestra jsi vlastně porovnával tu páku, si říkal minule. Jo, ale to byl třeba dobrý stav, jakože já jsem všechno míchal a nebylo mi zle, vůbec bylo to super hrozně. Ale mě zachránilo tequila, no.
Já můžu pít jako hodně a prostě ty kila mě zachrání, že vydržím. No. Hmm. My známe to nikdy sem, jak jsi to odlejval. Já mám flashback na to. A to máš, dopijte všechno na stole a ty jenom. To je takový to, když ti kámoši podají tu flašku a ty dělat. Já to vždycky bylo. My jsme hráli Nikdy jsem a my jsme se fakt najebávali, a takže nás ani nenapadlo, že to Kuba pojebává, víš co. Jsem... A Kuba vždycky ha, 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 a lil si to, víš co, do skleníčka. Takhle vždycky. Panák. A prostě... Ne, ty jsi to vylil a pak se dělal. Jo. A já vždycky šlo se po všech. Vole, to je hustný. Protože vole, vy jste hlavně začínali, to byly tři tatranský čaje. Já. A jeden byl kolik 67% a pak 72 a jakože se furt stupňovali ty čaje. A ty dva jsem vydržel a ten třetí už se říká, that's what we do, no. Už jsme byli hodně nabaný, no. Vy ty jak 35% kluci, do toho dozrajete. Jak budete takhle často pařit, tak už vám potom nebude stačit. Já mám buď rád jako pivo nebo drinky, já mám panáky samotný jako nedám. Já teďka třeba zjišťuju, že piju míň než třeba před rokem, jako vydržím míň. A nemám takový, třeba před rokem mi nedělalo problém jít do hospody třeba dvakrát týdně, jako když kámoši, nešel jsem sám od sebe, ale když třeba s kámošima se domluvíš. A teď s tím mám jako nějaký problém. Chodíme jenom o víkendech. Kámoši už nechodí, víš co? Ne, kámoši furt chodí, ale já nechodím, já jsem doma. A víš čím to je, Kubo? Protože ti bylo 25 a to se zlomil ten rok, chápeš, už si ti po 25 vole stárneš, prostě je to tak, ty vole. A hlavně práce, víš, ta zodpovědnost. Teď už je to biznis vlastně, nemůžem se jen tak ožrat, musím to hlavně natočit. Musím to natočit, jak se ožíráme. Tak, chápu to. Mně by pak bylo líto, že se stane něco dobrýho, nemáme to natočený, jo. Já takže už přemýšlíš tak. Jo, ale to nám dřív všichni říkali, ty vole, to natáčíte prostě, co, k čemu vám to bude, nebo tam. My se teďka koukneme, vole, 5 let zpátky. Jak to bylo, jak jsme kalili. Jak to bylo bezstarostný všechno, víš, co si říkáš, ty vole, to bylo skvělý. Jak dlouho točíte? Hele, ty vlogy od 2015, jako předtím jsme točili takový skeče jako a takový dvojsmyslný videa. Tak. Hmm. Vlastně vaše stará tohle. I s Bendrem jsme měli pár videí. Ty Max Payne, že jo? Jo. To bylo tam Bender přijel o 4 hodiny později. Tak to se nezměnilo. Ne, to bylo o 2 asi. Proč ale počkali jste? Proč jste spodních příchodů? Jakože oni kalili, vole, a mají z toho biznis. Si zaplatí za hodinu čekání na mě. To jo, tvrdě zaplatili. To bylo taky, je to na jako čekat. To bylo super tenkrát, ty vole. To bylo taky bezstarostný, že jo. Vaše stará tvorba už se najít nedá? Dá, furt. Dá se ještě furt? I video s tebou se podle mě dá najít. Fakt jo. Pamatuješ si na to, jak já jsem se oblík jako stará bába, měli jsme půjčenej vozejček a ty jsi dělal mýho opatrovníka a dával jsi mě dospělej lidem na ulici na hlídání. A jo. A já jsem vždycky na tom vozíku zešílel, že jo. Jo, kámo. Ano, sociální experiment takovej. No. Tak to bylo na to jediný jsem, naše takový video. Na to jsem úplně zapomněl vlastně. Tak ano, jsem Kubu na to. Nedávno jsem to viděl a hrozně jsem se smál, to je fakt prdel. Tak ty vole, hele, to bych si taky rád připomněl. Tak vidíte ty vole útroby internetu, kde jsem začínal já. U někoho ve videích. Učili jsi nějaký videa, ty už nejsou nikde, viď? Ne, ty jsou. Nechci to říkat, jak se to jmenuje. Jo, ty skeče vlastně. Jaký jsem dělal s kámošem. To bylo dobrý. A jo, tak to bylo taky trošku takový fatální, ne? No jasný, ale až když jsi tam zapojil ty, Marty, do toho, ty jsi řekl, že bez toho to nejde, vlastně hoven. Točíte hovna, ale ne dost. Už točíte hovna, tak ať tam jsou. Každopádně, vy jste se dřív jmenovali RM Movie vlastně, a teď jste to překlopili do RM Vole vlastně, a to RM Movie bylo jako, že to byla ta produkce, dejme tomu. A teď jsme spíš jenom RM. RM Vole máme na Instagramu kvůli tomu, že nějaký. RM zabraný. Jo, no, nějaký... týpek to zabral, my jsme mu psali, že bychom to koupili a on, $1000. A my si děláš prdel, jak $1000 a on, RM chce každý. Ale tak, koupili jsme to, no. To mi připomíná, my jsme řekli, že budeme dělat fantastický kemp. Víš co, a říkám, bude se to jmenovat fantastickýcamp.cz, prostě jednoduchý, easy, víš co. A mé večer jsem to šel regnout, ano, mé borec prostě na livestreamu jsem to řekl, jak to na mé regnul. Ty a dal vám to nebo vydíral? Ne, nic, má to nějaký čínský reklamy, víš co, tak jsem dal fantastickýcamp.cz, víš co, a říkám, víš do prdele, čuráku. Ale vím, že někomu se takhle stalo, že měl blbě zabezpečený web a nějaký fanoušek mu ho jako hacknul a... Já jsem třeba vlastně i swaglift.com vlastně, ještě když jsem neměl e-shop, dělal jsem jenom swaglift na YouTube, tak typ jak to měl vlastně jako si to regnul, víš co, já jsem měl swaglift.cz, chtěl jsem swaglift.com a vidím, že to má regle nějaký týpek. A on řekl, jo, já jsem fanoušek, já ti to dám, ono mé druhý den mi to normálně přepsal úplně v pohodě. Cením takový lidi. A to jsem jako úplně čuměl, jakože fakt normálně i hned to vyřešil, jakože to měl v pohodě, že já kouká na videa, ale stejně to měl jako regnutý, tak co s tím jako víš co, zamyslel. Třeba na tebe myslel právě, jo, že no, aby neměl zrychle. Nebo on si řekl, jednou to podojím, jak svině. Jak by to bylo za $1000, ale. A teď ještě viděl, jak brčím na těch videích, že nemám prachy, víš co, tak si řekl, to nemá smysl, to nikdy nepojede, víš co, to nikdy nebude vole vydělávat. Ale jako tenkrát bych neřekl, ty vole, když jsi dělal swaglift, jako to, když jsme ti pomáhali, ty vole, že se to dostane až... Hele, začalo to úplně stejně asi jako vaše tvorba, jako Péťova tvorba, jako Kubova tvorba,
a Janko, ne, to už byl vymyšlený Interstellar plán, ale jo, já jsem to taky dělal, jenomže mě to bavilo a chtěl jsem inspirovat lidi, točit s lidma, co mě jakoby baví, víš co, a pak se to všechno už, vlastně i tenkrát, když jsme dělali zápas s Bejrem a všechno, tak to taky bylo ztrátový, to nebylo nic výdělečného a byl to vlastně jenom jako další jakoby projekt. To bylo hodně ztrátový. To byla jízda, to bylo hrozný, to si pamatuju. Jsme málem dostali do držky od Bejra, jo. Si pamatuju, jak jste se tam ujíbal, jako ona, pozdravý svině a ty tam. Jo, a Marty se jí vysmál, jo. Ale v tom největším tichu, to vlastně expost. Kluci to natáčeli, ty vole. Prostě byli tam s kamerama a točili jsme to všechno. My jsme měli takových kamer, ty vole. A jo, Marty s tou byl nejvíc úplně, vole, to úplně zap tu svině. A Marty úplně ha, ha, ha. A ty si křičel i na psu dva. Zap ho, zbude. Kameramani. Až tak, jo. Buďte nestraní, oni. Dej mu. Marty chtěl tu krev, ty vole, Bejrovu. Ale ne, tak to bylo, ty vole, jak tam přijel už, jo. A už dělal problémy od začátku. Tenkrát jsme z toho byli v píči, dneska víme, že to bylo jako divadlo, ale tenkrát vlastně, jestli si to pamatujete, půl hodiny předtím, než přijel, tak mluvil do telefonu, úplně normální byl. A já říkám, hej, on je úplně normální, nic, jo. Přijeli jsme tam na parkoviště a už, takže tady tanky, matky, vole, jdu ho zabít, prostě, no, šílený. Byl na to člověk připravený, že? Vrátím se k tomu úplně nechci, ale co jsem chtěl ještě vlastně, co jsem chtěl vlastně vypíchnout, ani do dnešního lidi nevědějí, že tam byl steak. Že steak si z toho chtěl udělat video. A jo, vlastně. Se posral z Bejra, že vlastně dělal, že tam vůbec nebyl. Jo, to je pravda. No, tak já to neměl ve vlogu nakonec. Ne, ten to nikam, kámo, ten byl tak posraný z Bejra, že to nikam nedal. Tak víš co, stejný město, ne? Jdeš v pohodě asi, jo. Tam ty vole, tady pozýváš konverzace a to byl ty piče, co to mele. Co ten jel? A teď vlastně, když to vidím jako retrospektivně v tom Clashi, co se třeba děje nebo takhle, tak jsem měl takový flashbacky na to. Úplně si říkám, opět, to je prostě hovno. A je to pořád stejný a už to už je třeba kolik, 8 let? 2016. Leden, no, takže ty vole, hoši. Komedie, ty vole. A pořád se to táhne. Let, no. Ale já vždycky, vole, když se na to koukám, tak mám nevči ten moment, jako a tam pust ho, ty svině, a ty ha! A ona uvě, co je, jo, ty jo, se spíje, ještě podívej, co tam na to jo, a když ona nadávala i Martimu, tak on to měl úplně nejvíc, jo. Prostě. Jo. On takhle úplně, jo, kameru, úplně, jo, jasný. Tak to jsme trošku takhle odpočili. To jsem úplně zapomněl tohle. Víš, já jsem zapomněl, jak jsem tlačil na vozejku. Ty vole, ale tam fakt je jenom moment, kdy nikdo, prostě bylo úplně ticho, když ti se ujbeš. Tam furt nikdo něco řve a pak. Tak skvělý. Takže vidíte, probrali jsme také začátky, jinak dámy a pánové, my jsme neudělali ten úvod, každopádně děkujeme moc za všechny odběry, blížíme se, ještě 40 000 potřebujeme na... Vidíte tam odběr, vole. Máme samozřejmě i Hero Hero, i dneska budeme řešit bonus vlastně, kluci točíme i vlastně bonus pro naše YouTube členy a na Hero Hero. To odcházíme pak, no. A přesně, ale oni nebudou vědět. To do prdele. Ten bonus se zaplatí, a kluci už tu nejsou. Ušli chlastat. Takže jsem rád, že jsme také provedli nějaký začátky, takže to je vlastně hustý a je strašně pěkný, jak jsi teďka řekl vlastně, že když se kouknete zpátky těch 5 let. I já občas prostě se koukneš na to, jak víš co, před 5 rokama, Kubo, ty jsi byl v Lucerně, když jsem dělal Czech Bodybuilding, ty jsi tam byl, ty jsi tam nebyl. My jsme ještě spolu asi nic moc jako takhle nedělali, to začalo potom. 2015, 16. Ne, 2017. To jsem začínal s YouTube. Jo, a my jsme točili 2019 takový, takže vlastně nebyl. Tak když se takhle podívám na vyprodanou Lucernu, dělal jsem obrovský projekt, když se na to takhle zpětně kouknu, jak rychle to uteklo. A to už jsem si plánoval, že budu už dávno další vole Lucerny a kina a všechno. Takže už když tohle to řekneš, že před 5 rokama vám lidi říkají, čo mám to je a takhle. A dneska, ty vole, dneska se tím živíte a nemusíte hoši chodit nikam hákovat, dělat zakázky, cokoliv. Jo, takhle. To jsme rádi. Zeptám se ještě, je tamhle Barry. Barry ho to živí taky, dělá to s váma? Barry ho zatím ne. Barry mu, když se dá, tak nějak to kompenzujeme. Když máme nějak... někam letíš, nemusíš vole, si kupovat letenku, vole, tohle. Musíš? Ne, ne. Já už jsem si tak... To nemusí, jakože výlety a všechno tady z toho má od nás a i dalších x kluků mají jako hrazený, ale ještě to není tak jako finančně krytý, aby jsme mohli jako Barryho třeba plně zaměstnat. Ale to se změní tímhle podcastem a spoluprací s GG Boosterem, kluci. Tak. Jakože, jo. Co budeš GG Booster ambasador Barry? OK, dobrý. Mohl by si sem Barry jenom přijít teďka, prosím tě, aby lidi věděli, o kom se bavíme a pozdravíš lidi, svoje fanoušky. A můžeš říct, kolik měříš, víš co? Řekni něco k párkům, prosím. No to právě já to tady mám jako topik takovej. Takže lidičky, pojď pozdravit normální lidi. To jsem já, čau. Lidičky, tohle je Barry, to je vlastně neodmyslitelný člen vlastně RM. Všechny ty party vlastně s nima objíždíš a tak dále a seš, já nechci říct maskot, ale seš taková... Hodně řekni clown. Ne, jak to říct, jak se tomu říká, když je někdo jakoby... Tvář jako nebo... Jo, tvář. To zní hezky, no. Musíš trošku vyhnout na kabelu. To zní hezky. Takže seš taková neodmyslitelná tvář, takže to je ten Barry, o kterým se bavíme vlastně a dostaneme se k tomu, co on vlastně dělá a je to hodně unikátní.
Tak jo, děkujem, že jsi se takhle představil ještě. A... No, ale doufáme, že brzo jako Barry v tom bude s náma. Barry taky doufá, podle mě. Podle mě teďka poslední dobou jako hodně. Nechcem předbíhat, ale plánujeme teďka jednu takovou věc, díky který by se to mohlo v podstatě podařit. A mohl by Barry být s náma full time v kanclu. Hustý. Já chci jenom říct, že vlastně ze všech těch videí, si vždy, kromě vás dvou, samozřejmě, že vás znám, tak vždycky si pamatuju tebe. Víš, že ty seš fakticky ta tvář, že prostě to jednou vidíš. Nemyslím teďka jako, že vzrůstem, že prostě si tě člověk zapamatuje tvojí vizáží, ale fakticky prostě ho vždycky vidíš. Hmm? I v tom, že vidím, že strašně kalíš, vždycky mi přijde. A Barry má hrozný charakter, jako. Jo, má, no. Jako to říkají i holky, jako my přesně, když jdeme na ten mejdan, tak holky jsou nejvíc hotový z Barryho. Hlavně musím říct, že ty vlastně takhle se vůbec jakoby nezdáš, ale máš třeba jako dobrý projev. Víš, když jsi teďka byl na tom blow upu a na gauči si mluvil tak hrozně přirozeně, nebyl si vůbec nervózní něco, takže musím říct, že asi k sobě máš nějaký takový ten exhibicionismus, něco takového, ale zároveň se umíš napojit i na ty lidi, takže to je dobrý. Janko, víš, co Barry dělá? Nedužím. On, prosím tě, prodává svoje vlastní párky v rohlíku, ale Janko, ne, že vole, jsme domluvili ve futraku, že tam děláš párky. On má normálně stánek na akcích RM a normálně tam přímo dělá svého dogy. Ale tam má i obrovskou papírovou sochu sebe sama a normálně tam prostě dělá párky v rohlíku. A tam byla fronta. Párky? Co to je vlastní párky? Ale takhle se to sotva zaplatí. Můžeme vám je zařídit klidně. Když my jsme jako dělali, takže máme monopol na výrobnu párku. My bereme ty Aro, víš. Takže odhajový párky. Aro. Tyhle, to my máme jako kvalitní 85% masa hovězí. Tyhle. Tak to ty naše neviděli maso ani z rychlíku. No. Od babiše, vole. To jsou i vegetariáni. Když máš sobě 10 piv, tak jestli to jedno, ne? No. Hlavně, že to je jako ten hlad uspokojí. Já jsem byl na té blow up dvojce vaší a chtěl jsem si za tebou i koupit ten párek, ale tam byla taková fronta, že jsem prostě to nedokázal tam čekat. Takže a bylo srandovní, že vlastně vás se na začátku té akce ptali vlastně na gauči, co třeba nejhoršího na akci, nebo co dneska, Niko se vás ptal, co se dneska posralo vlastně. A Barry říkal, že mu nefunguje ohřívač párku. No Barry hlavně řekl, že mu ujeli 4 autobusy. 4 autobusy. Kámo, oni jsou jaký vataři, ty jezdíš busem do té Prahy, co? A jak si ohříval ty párky? Jako jenom mezi půlkama, nebo... Jsem pochopil, on má 2 ohřívače, jeden rezervní a jeden a ten hlavní. A jeden se vlastně rozbil a ten rezervní to pak utáhl. Tak myslíme stejně, že? Já jsem rozbil ten rezervní. Barry říká, že rozbil oba ohřívače párku. Ne, my si půjčem taky ten velký stůl, víš co? Ale já hrozně chci. Pamatuješ si v Boru, jak u Teska vždycky stál ten týpek slávista s tím... A toho furt vidím. To ten týpek tam chodí. Ale neprodává už, ne? Ne. Ne, ale kámo, mít ten stroj. Na kolečka, ale vypadá, že prostě by prodával kde co. Prodává, ale ne parky, jo. No. No, ale on to nikde neprodává, bych to hrozně chtěl pro Barry. A on nedokážeš to přes toho týpka, že by se potkal, má zeptal se. Já se bojím, jaký by to bylo stavu, ale. Ne, to už kámo, to by se zrekonstruovalo. To prodával 20 let zpátky. Prostě v Boru byl týpek u Teska, který měl takovou tu boudičku, prostě takový ten food truck první ještě dřív a dělal jenom párky v rohlíku, když si tam byli i smažák v housce a takový věci, ale pak už fakt, jenom jo. Párky. Hej, to si pamatuju vždycky, když jsem šel s mámou, kámo, třeba učil, od doktorky nebo tak z nákupu, tyjo, dáš si párek v rohlíku. Kámo, stál 15 korun. Chápete to? Na benzíně dneska, tyvo, 49 korun. A tak třeba ty Barryho párky, tak ty děláme za 40. A tam to kouzlo toho celého je, že my chceme, aby to byly takový ty klasický ačky. Takže to je v rohlíku. Pár jenom týdlo. Prostě z párek v rohlíku normálně, no. Jasný, teď vlastně pár týdlo takový, co si dáš ve 4, když jdeš rád. Jo, jenom fakt úplně rychlovka, nemusí to být nějak načančaný. Udělá to 30 korun, marži, vejď. No, prostě uděláš díru do rohlíku a dáš tam párek. Tak. Ale lidi to chtějí jako na blow up jedničce? Jich kolik prodáš párku na akci? Přes 300 třeba. 300, 400, no. A ty, aby si s nima mohl na ty party, musíš takhle se tam odmakat. No ne, musí prodat 300 aspoň, to je kvota. Máme problém, že ty lidi chtějí vždycky ten párek od Barryho, a když tam stojí někdo jiný, tak oni... Jo, jasný. V Brně jsme měli takhle na blow up 1,5, jsme tam dali kámoše na ten stánek. Ne, Barry prodával první hodinu a pak řekl, hele, já už končím, ty jsi tady o to, abys ty párky dělal za mě. A najednou fronta zmizela. Jo, a ale... já tam přijdu na kontrolu a říkám, tomu, tak co párky? A on, nic jsem prodal za hoďku, tak 2. Prostě je to tvůj signature produkt a vlastně, ty, kdybys dělal třeba Glory Hole, víš co, Barryho párek.
že by tam měl co? Tam by byl jenom ten párek a mohl bych se střídat s někým, že jo? Když tam čekají, tak ať se lidi, jo? Nebo co? No, by stačilo, že má ten celý rohlík a teďka ho dá pod stůl, je v tom už ta díra, jenom to smet párek. Víš co, ale by tam ty rohlíky vydolený, no, že jo? A chodili by tam a Barry, seš to fakt ty, že jo? A byl by tam jenom ten, vole, audio nahraný, vole, že odpovídal, víš co, to GPT to dneska umí. Janko říká, že ta umělá inteligence to umí dneska, že byste si tam naprogramovali. Co? Business ale jako ale nenapadlo mě to využít na Glory Hall, teda se přiznám. To seš krok přede mnou. No tak já jsem bral to Barryho párek, že bys to využít ještě jako... Já už to úplně vidím, jak zítra pojedeme tím autem do Prahy a Barry. Ale to jak říkali kluci, to bychom mohli probrat nějak. A nebo můžeš mít pod stolem, vole, Glory Hall, nahoře budeš dělat párky. Tohle to je za příplatek dubru sem, vole. Hemenku bude, ze spoda bude Barryho párek a nahoře bude dělat párky. Barry, ty výrazy u toho. Kluci. No, chceš, Kubo, něco dodat ještě? Ne. Něco k párku? No každopádně nechápu, jak se tím někdo může regulérně živit, že prodává nějaký párky, vole. Jakože jak to nás... není vůbec vydělečný, vole. Ale známe. Ale hele, tady třeba v Liberci, jak je to hladový okno modrý, jestli víte, na Rybníčku. Ne. Tak to tady prostě už tolik takových let a furt dělají ty stejný hambáče. A my se bojíme o párcích. Tady, já vím, ale párky tam mají taky, ale. Takže když přijáte hambáče ještě, tak to pojede víc. Kluci, co to je za otázku? Na každý benzínce v Čechách se teďka prodává párek v rohlíku a dokonce ty benzínky mezi sebou soupeřejí, takže na co se ptáte, ty vole, pojď se, jaký to je biznis. Teďka každý si dává na benzínce, mi přijde, že tam víc lidí chodí na párky, než tankovat. No, jo, no. Většinou přijdeš natankovat a teď vidíš, že 4 lidi... Co já tam taky chodím na ty párky. Tak, no. Ale pamatujete, jaký to bylo dřív, ty vole, když si přijel na tu benzínku, jediný, co tam byly, tak ty golfky, bagety, že jo, ty vole, to už jo. Se nedalo jíst. Jo, dneska ty vole, těm vařej, vole, všechno. No, my máme takovou oblíbenou věc na benzínkách, jako, a ono to je jenom těch větších, prostě gulášovku prostě. Hmm. Kámo, gulášovka na Molce, to je největší bomba, a to mají většinou jenom na D1. Teď jsme jeli sem a my říkáme, ty vole, zastavíme na té jistý Molce. Tak já chápu, jak jste na to asi přišli, protože na D1 se většinou tak často stojí, že jste si naučili, vole, vždycky záležitě polívku. My jsme zastavili na té benzínce, už teďka po třetí třeba za poslední měsíc. Kámo, my tam neměli tu gulášovku, měl tam kyselicu a nějakou držťkovou, říkám, tak. Tak jste se jim pomstili, řekli, další na legální party, parkoviště Mol, tady to zavřem, vole. Barry to natočil na Instagram a vyfakoval tam ten tu benzínu, že jo. No, smutný. Takže gulášovka, jo, váš tip. Kluci, já bych se zeptal, teda váš brand se jmenuje RM a jestli byste mohli vlastně říct, co to je, protože spousta lidí, já si myslím, že i hodně vašich fanoušků, myslíte si, že všichni vědí, co to je? Jako co znamená to, ta zkratka? Jo, bo... proč se to vlastně jmenuje RM? Jako a vy máte i teďka takový hezký logo, máte nový designovou grafiku, hrozně yes. Se mi to líbí, vlastně na tom blowupu jsem to viděl poprvé, se to asi odhalili, takže jo? Ne, nedávno. Asi týden předtím na Instagramu, ale... A tam to jako poprvé lidi mohli vidět, nějak, jo, jak to funguje. Že? A už vím, co to znamená ten žralok, co jste to tam tetovali, prostě viděl jsem, že i Kundosaki si to nechala vlastně dělat na prdel, no. Akci. Tak jestli byste to mohli říct, co to vlastně, co je ten váš brand? Hele, teď to jsme prostě my a lidi, no. Mladý život prostě, nebo... A co to přímo i znamená? Ale tak to RM, já když bych to tak, my to hrozně neradi říkáme, protože už je to otravný, ale rád to řeknu tady, aby to všichni teďka slyšeli, já dlouho to říkat nemusím. A vlastně vzniklo tenkrát, jak jsme říkali, ty vole, no ono to bylo 2.9, jsme natočili nějaký první video s mým kámošem, a on se jmenoval Řehy, a já jsem Marty, že jo, tak to bylo jako RM, jako Řehy a Marty, a pak už když ten kámoš s náma netočil, točil jsem s Kubou a ještě s jedním kámošem, tak jsme řekli, no, ty vole, tak to je takový divný, vole, že to tak jsme tomu, to tak jako po angličtili a je to RM, víš. A od té doby se nás to drží. Kubo, můžeš jít domů. Jo, no. Jseš ten... součástí brandu, ve kterým jste nejseš nějak spjatej. Nejsem tam od začátku. Ten výraz, why are we still here, ty vole. Jo, vždycky, když to... S kámošem mám vlastně jméno a Kuba pak přišel. Vždycky, když to Marty říká, jak mi to úplně dochází. Jseš navíc vlastně. Byl ten navíc, ale zůstal. To jsme se ještě neznali, no. To jsme se ještě... Tak by se to mělo jak AM, ty vole, jo. Jsem chtěl jenom... To zní debilně, no. Chápeš, co, jak jsou domluvený. Kuba, ale když se budou ptát, co to je RM, tak víš, že na to neradi odpovídáme. Tak to neříkej, prosím tě. Jo, dobře. A teď už je to taková firma, bych řekl. Jako, no, no jasně. Je to máme máme normálně SROčko, viď, a to. Jo, pro mnoho lidí, já si myslím, že to je love brand a že ty lidi nás berou ještě trošku jinak než nějaký klasický youtubery, víš, že fakt oni se v tom podle mě poznávají. V tom je jako takový to, že oni si řeknou jo. Taky jsem takhle vypadal hodněkrát. Hlavně tím, že máme ještě... Jak to myslíš? Když se točíte na e-pali, že se v tom vidějí. Hlavně dobrý, že jste vlastně ještě, že jste to udělali ve správný čas, kdy ještě máte ten věk na to, že jste blízko těm lidem, co vyhledávají tu zábavu, ty pařby a tak dále. Víš, že kdybyste to
Kdyby se vám to třeba podařilo až ve 30, už by to podle mě nebylo takový. Takže ještě jste chytli takovou tu dobu, že je dobrý, že teďka, vlastně loni, se vám to začalo vlastně vyplácet, že vás to živí, můžete se věnovat jenom tomu. Takže máte ještě ten správný čas. Ale já jsem si třeba říkal, že bych nikdy nechtěl, aby mě to živilo. Pokud se to stalo, no. Já jsem si říkal, víš, že takový, když jsem viděl ty ostatní, když jsme se třeba ještě tenkrát jako bavili s těma lidma ze scény, jak oni k tomu mají nějaký odpor, víš. Že se jim to třeba, že mají natočit nějaký video, nějakou třeba reakci, řeknu. Jim se do toho vůbec nechtělo, protože to byl takový to, ale pak jak to přišlo, jak jsem si říkal, ty vole, to je super, vlastně jenom si žijem svůj život a do toho to natáčíme a ty vole, nemusíme dělat nic víc. Jako. Mně se i líbí vlastně, že se to posunuli na next level, že vlastně už to není jenom, že točíte videa z pařeb, ale děláte prostě ty IRL akce. Děláte teďka prostě ty eventy vlastně a to asi budete, to je vaše budoucnost, asi, že budete dělat víc těch eventů. Jo. A teoreticky podle mě vy tady budete mít, já vás vidím, že prostě začas tady budete mít monopol na party a teďka jste tam měli nějakýho Hasana, omlouvám se Hasanovi, prostě slyšel jsem ho poprvé, nikdy jsem ho neregistroval. Hasan. Já myslím, že si jim řekl random jméno jako nějaký. Jo. Ne. Nejděl, že nějaký... A ty víš, že to je nebo ne? Nevím vůbec. Jo, tak je to prostě rapper z Milion Plus. Já prostě vidím, že za čas prostě budete ty lidi, kteří tam budou mít ty vole, jako já nevím, dneska máš otvíráky, tyhle ty věci, nevím, kam chodí ty největší hvězdy prostě a budou u vás ty lidi. Takže za chvilku Nintendo, Izomandias, ty vole. Cílno trošku. Kalina jste tam už měli on se jmenuje no. Kalin, jo? Kelin. To hrozně mate. To mate chápu, lidi. Chápu, jo. Takže Kelina, Kubo, máš rád Kelina, rád posloucháš? Taky dost písniček od něj znám, takže to se tam vlastně měli, že jo, loni. Ale k tomu se dostaneme k té vaší tour. Takže vám hrozně přeju, abyste byli tyhle ty největší a myslím si, že vy na to máte našlápnuto a doufám, že vám to bude strašně solid, že si to zasloužíte, když si vezmu, čím jste vlastně prošli. A vlastně jste se k tomu prochlastali, takže vaše játra si to zaslouží, určitě. Jinak, koukněte se na kluku vlastně YouTube pro ty z vás, který vůbec nechápete, o co go. Koukněte se na to, ať vidíte tu tvorbu, co vlastně zhruba dělají, uděláte si obrázek o tom a ono je to dost zábavný. Velmi často se vám stávají takový ty alko věci, prostě, že jo, co se ti stane jenom když kalíš. Co nevymyslíš, no prostě. Co nevymyslíš, na co není scénář, to se prostě stane za běhu vlastně, takže to je fakt super. Ale kromě ještě těch vlogů důležitý zmínit, že minulý rok jsme si řekli, typa, nejde to jenom takhle. Jakože aby lidi si říkali, že my je fakt jenom fakt pijem, tak jsme začali natáčet takový náš formát. Je to RM David, je to taký One David, co už tady bylo a vždycky si pozvem někoho, kdo nás zajímá nebo kdo zajímá lidi a natočíme s ním jeho den. Kdy vlastně není to jenom, že by tam byl ten člověk a my bychom byli za kamerou, ale jsme tam s ním společně a zažíváme to s ním. Třeba taky jsme párkrát byli už s někým cvičit a byl to. A nebo tak čili jste s Davidem Lou? Jo. Jo. Jsme točili. No a tady s Petrem už. Jo, my taky budeme točit. Brzo. Až dáme 100 000 subů tady, tak to natočíme. Jo. Tady máme smlouvu na podepsání, aby jsme se dneska domluvili. Jo, aha, dobře. Ne, to když nás někdo takhle ignoruje, my pak ztrácíme zájem. Ale já mám p***i. On ještě ten zájem nezačal mít, vole, ani, takže málo naléhat. Ale Downa jsme tam ještě neměli žádný. Asi ani nebude. Počkej, to zná, že jsem Down, co to velu. Ale snažíme se točit i jako z výletu, že jo, kde nemusíme nutně kalit. Ty jsme byli na Madejře. A to jsem ještě neviděl, mám to uložený, chci se na to podívat, protože vlastně... Ale vlastně jsme nám taky kalili, no. Je to srdcová záležitost. Nemusíte, ale chcem. To vždycky nějak život, divný. No, sám. Jo, takže to. Ano, RM Day With, vlastně, ano. Ale k těm eventům, ty vole, je to očistec, jako. Pak tam, tam jsme reálně, nečekali, tam jsme reálně zjistili, kolik všechno stojí peněz, jako. Hele, je to tajemství, kolik vás vyšla třeba ta poslední party? Jo, je to jako k milionu třeba, no. Jo, tak já jsem právě asi s tím nebyl problém. Ale co se musí, je to hustý, jak... víš co, ty vole. Nevyděláš na tom. My jsme nikdy nedělali. Nevyděláš? Party. Jestli vyděláš třeba 100 pade, ale vem si, že máš zaplatit 3 lidi, kteří na tom intenzivně třeba 5 měsíců pracovali. Tak to jsou hovno peníze. Mm-hmm. Jako někdo by mi třeba řekl, že ty, to jsou strašně dobrý peníze, ale jakoby nejsou prostě. No jasně. To, co jo, do toho investuješ. Hlavně kolik toho stresu, víš co. No. Ty vlastně. Ten stres je strašný. Jako když jsme dělali ten první blow up, tak to jsme měli vyprodaný asi za 2 dny. No. Teď už to trvalo trošku jako deal, nevím, jestli to je tím, že jsme tam a je to tak, vidět, nebo že jako... A je to taky trošku jiný, než když jako natočíš video a řekneš si, dobrý, tak to, když to někoho nebude na YouTube bavit, tak nevadí. Třeba ho bude bavit další video, ale na tu party ty lidi si zaplatili to vstupný, jeli za tebou třeba přes celou republiku a ty jim prostě musíš doručit to, co chtějí. Takže ty chceš, aby se každej bavil. Yes. No, já bych se taky bavil, kdyby tam byla Anne X, Hoši, a nebyla tam. No, to není, to je na ní, no.
Ahoj, Jane. Jo. No, to tamto trošku ne to. Jedno Peťo. Taková zpěvačka. Nebyla tam, takže to nemusíme řešit. Ale včera měla koncert, nebyl? Ne. To... Asi tě to nezajímalo stolik. Mě to jako jenom zaujalo, že byla u vás. Jo. Já bych nešel na jinou party, než na vaši. Měla, je to škoda, nedopadlo to, no. Tak, ale místo toho jsme měli, si myslím, dost jako nabušený line-up. Tak tam nebyl vlastně jenom Hasan a to. Byl tam Dolar, byl tam Sensei, Blako, XY DJs a jako secret hosta jsme měli Smeka. Hmm. Tak to je pro vás hlavně, co sledujete tu rapovou scénu. Kuba si zná většinu těch lidí. Všechny. Tak Dolar je Smíchov, že jo, More? Jo, tak. Tak. More, sorry. Potkávám občas. Jako, koho tam máme příště pozvat? Merlina Mansona, kámo. Jo. My jsme přenešli nad kabátama, ale... Tak to ty nech ve skříni, kámo. Protože kabáty, to je úplně totálně nejhorší hudba, co znám, hlad, ty vole. Michal David, ty vole. Jinak, když jsem mluvil o Davidu Lu, tak to bych chtěl pozvat vlastně, dělal zajímavý video o Bali, jak to tam vlastně to celý prostal, bylo mu špatně a tak dále. Tak to mě hodně zaujalo. A ještě s ním je ten druhý, ten teďka dělá videa z LA, jak to tam Maxim? Hnusný. Maxim Obanec. Ano, ano. Můj tam skutečně na měsíc asi. No, tak já bych je chtěl pozvat vlastně oba dva, protože my jsme vlastně tam zažili strašné věci taky na Skidrou a Michal Šopor nás bral a tak dále, že bychom o tom mohli pokecat o cestování. Jo, bych určitě. A ty vlastně i Davida znáš, takže jsem to bral z toho pohledu, že by přijel. Z Mostu právě, on se chodil na stejnou střední. Yes. Takže by mě to docela zaujalo takovýhle video, jo, o tom Bali a o té Americe. Super, no. Mohli jsme to udělat, takže přijde mi jako, že jsou fajn kluci, no. Takže bych je taky pozvat. Tak to je hustý, takže tu produkci vlastně tak rozšiřujete. A vlastně jste spojený i s, já nevím, The Mac, že jo, s tím Nikosem, rapový rebus jste točili, všechno možné tak dále, že máte hrozně moc jako kámoši, no. Napojený teďka prakticky veškerou tu tvorbu, která je kolem nějakého takového party dění nebo té zábavy, entertainmentu, vlastně tohle z toho, co je spojený s nějakou akcí, že jdeš pařit, tak vlastně máte nabalení na sebe a už vás teďka lidi vnímají, že jste takový ústřední prvek toho teďka, ne? Jako nevím, nechci zas úplně jako... Ale takhle, to je jako mi jasný, vlastně to je dobrý, že jste jako skromný nebo takhle, ale víš co, já to můžu říct, protože já to vnímám tak ze svého pohledu, jako někdo v tom není tak zaujatý, víš co. Jako určitě stavíme na těch základech, co tam postavil Nobody Listen, že s těma ediktama a tak to prostě v Praze. To už teď, já nevím, kolik bylo ediktů a jak dlouho se dělají, ale prostě on začínal podobně jako my, akorát tam to bylo asi trošku... On to tady otevřel, no, jakoby tady ten typy party. Mm-hmm. Že víš, že děláš jako v nějakých neobvyklých prostorech, že si nepronajmeš klub, jenom nenajmeš jako interprety DJ a nepostavíš je tam, ale my se to snažíme dělat. Celý si to postavíš sám. Že si pronajmeš prostor, domluvíš produkční, domluvíš lidi, kteří tam staví stage, máš tam vlastní bary a takhle. No. Yes. Vy jste jinak mluvili o té akci, že musíš tři lidi prostě zaměstnat na tom 5 měsíců dělat. My budeme taky dělat jednu velkou akci vlastně. Swaglift koncem roku vlastně a taky teďka, tak doufám, že dorazíte a to můžeme dát dokupy, my budeme taky na vaší akci další, víš co, ale chci si jenom říct, že vlastně taky teďka jednoho člověka vlastně v dubnu budu zaměstnán, který bude dělat jenom na té akci celý rok, bude vždycky, a to bude vždycky ten highlight toho roku a on na tom bude prostě pracovat. A je to někdo zkušený? Takže dejme tomu. Jo, ale tak my musím budeme ještě jako hodně lidí pomáhat a tak dále, ale vím, že prostě to není jenom, že si uděláš tu akci, že jo, ten den si tam zvukaře, vole, rozsvítíte tady, uklidí se tady, postavíte ohrádku, kde se tančí, jasný, že to podle je strašně mě tě překvapí strašně moc věcí, jako. Hmm. Jako ty za 10 hodin postavíš celý klub, jako, a pak ho zase během pár hodin sklidíš. Pak ho během 3 hodin sklidíš, jo. No. Jakoby, já mám nějaké zkušenosti s pořádáním nějakých akcí, protože jsem se dřív živil tím, že jsem dělal jako eventy na výstavách a tak dále, ale máme třeba kámoše, který dělá obří crossfitové hry a tak dále, že má jakoby strašně moc toho vybavení a tak dále a má takovýhle zkušenosti, ale je mi jasný, že tohle je trošku jiný. Mě to překvapilo, jak jste říkali, kolik jste za to právě dali, že jste si udělali takovouhle do milionu prostě. To je hustý, ty vole. To je hustý, že Joši 25, 26 let a uděláte si takovouhle jako v podstatě pařbu a jestli budete dělat víc ročně, tak to je masakr. Ale bych chtěl udělat akci třeba tak za 2 miliony, protože ve chvíli, kdy to máš za 2 miliony, třeba... To nejsou žádný, vole, nedrží se vůbec při zemi, ty tak vole. V takovém tom prostoru, co jsme měli teď a mít na to 2 miliony, tak ty vole, byl by to takový zážitek, co se týče i vizuálu, že si můžeš víc dovolit, jo. Teď je to prostě... I teď byl ten vizuál docela hezký a působivý. Jo. Mně se líbilo, jak to bylo celý černý, teď jste tam měli hodně do toho zelená. Zelená je vaše barva? Signature taková? Zelená, oranžová jsou naše jako signature barvy. No. OK. A není to kvůli Jägermeisteru? Ne. Není. A ještě se zeptám, platíte samozřejmě těm interpretům, co tam vystupují? Mhm. Takže vlastně jde ti i o to, že když bys měl 2 mega, tak tam můžeš třeba pozvat, já nevím, Nick Tenda, Wes Izem, pojďte na 2 písničky za 2 kila tady nám zahrát. Jo? Jo.
To pak už se domluvají celý show, no my jsme se to snažili teďka jako tak udělat pestřejší, že jsme se domluvili s některýma těma interpretama, že tam dali třeba 3 tracky, že jo. Jakože to bylo jo. Jenom special. Že to je napříč labelama prostě, kdo to... No ani ne tak napříč labelama, ale spíš, že se snažíš aspoň dát tomu jakoby větší drive ten večer, že ve chvíli, tam je, když tam je DJ 45 minut, tak ten si dokáže to publikum fakt jako ovládat, že jo, míchá ty tracky, musí hodně mapovat, jaký, co zrovna ty lidi dělají, nebo co by zrovna chtěli. A pak to na 15 minut rozbiješ interpretem. Jasný. Je to lepší, než ho tam dát třeba na hodinu. Jasný, chápu. Takže to děláte tak vlastně chytře, aby se lidi bavili, jak jste říkali, každý si přišel na svý, ale tak co je třeba budoucnost, že se třeba domluvíte jenom z Milion Plus, že tam pojedou třeba interpreti jenom z Milion Plus? Je to těžký, jako my ještě máme taky, že u tohohle, že ty lidi tím moc z té Prahy, jako ne, ty interpreti nechtějí moc vystupovat, že si tam ty koncerty si tam udělají sami radši. Je takhle. No, na tom pak vydělají jako mnohem víc, že jo? A nevezmou si tu exkluzivitu, že třeba... Praze chtějí vystupovat třeba jednou, dvakrát do roka, že jo? Jo, jasný. Aby toho nebylo moc a pak ubejvají ty lidi, tříští se to... Jasně, chápu. A tak to máme tu naši tour, tak tam se to dá jako ještě nějak vyvážit tím. Takže bavili jsme se o tom, co je RM, jak jste se k tomu dostali vlastně, že se baví, že se živíte tím, co vás baví, což jsou pařby, pořádání eventů, akcí, jste pořadatelé. A Kubo, ty řekl jednu pěknou věc. Že? Děkou. Posloucháš? Váš podcast. Yes, ty vole. Takže i mezi mladýma to frčí. Jako to je jediný podcast, u kterého nevynechám díl. Hej, tak to... Ale to je jako fakt upřímně. Upřímně. Já jsem slyšel pár... Já třeba na ostatní... To už nezachráníš, Marty. Na ostatní podcasty, shorty, víš co? Na ostatní podcasty koukám kvůli hostům třeba. Ale u vás to tak nemám. A hlavně já si to jako vás zapnu a přesně... Jak mám rád u našich videích tu autenticitu, prostě, že si na nic nehrajeme, jsme kámoši a tak to přesně cítím jako u vás. Jo, ta synergie je bomba, no. Tak ty to tady tak vedeš a vždycky tady něco padne ze strany, víš. Děkujeme moc. Občas bezpujete Peťu hodně. A to je s kamarád. Já jsem zvyklej. Takže má to rád, on tomu jde vždycky. Nemám, prosím, pomoc. to mutni, to má to rád. Každá, jo, je to tak, děkujeme moc, teda jsme rádi, že posloucháte a je to o tom, no. Není to vždycky zložení, že budeme tady jenom hosta, bojíme se o všem, co nás zajímá a tak dále. Hodně lidí z toho, je většina diváků, to mají rádi, strašně jsme vás rádi za tu komunitu, který tady máme a ty lidi to chápou, ale furt se najdou ještě lidi, pro ty, který to neděláme, víš, že když to je nuda, o čem se to bavíte, takhle. My se bavíme o tom, co my chceme a sdílíme to s těma lidma, protože ve těch videích nemáme šanci si tak povídat a tak dále. A pro lidi je to dobrý, že si můžou rozšiřovat obzory, že jo, je vás tady, každý jste trošku něčím jiný, že jo. Víš, minulé jsme o investicích a pár lidí tam prostě napsalo, proč se bavíte o něčem, čemu nerozumíte. No to je právě ono, my se o tom chceme trošku dozvědět něco víc, proto jsme si pozvali týpka, který se věnuje jenom investování a rozebrali jsme to tady. Kluci, aby jsme postoupili zase zpátky k vám a k party, tak řešili jsme tady Barryho párky. Gloryho. Mě by zajímalo, co nejhoršího nebo nějaký největší bizár jste zažili. Bizáry na vašich akcích a můžeme to rozebrat i třeba na akcích obecně veškerých. Jako, co se nám stalo nejhoršího? Jako z té pořadatelské jako věci, to není žádný bizár, ale... Že třeba v Brně minulý rok na tour jsme měli domluvený to výstaviště, že se tam pronajmeme prostě nějakých, já nevím, kolik to bylo, 100, 200, 300 metrů prostě za nějaký prachy, bylo to všechno v pohodě a to a teď už jsme tam na tom místě, kluci tam rozkládali stany, měli jsme tam všechno postavené, za 4 hodiny to mělo začít, přijde týpek. No, někomu z magistrátu se to nelíbilo, bohužel to tady nejde, buď to tady budete mít do 10, anebo vůbec a my... Ty vole, jako dali jsme za to docela dost peněz a aby jsme tady měli do 10, to pro nás nemá cenu, jako. Tak jsme to museli zrušit a v Brně jsme se s lidma sešli na tom náměstí. No. To byla prdel, protože on vlastně za náma přišli jako policajti, ty nás jako chápali, prostě jim se taky nezdálo to, jak nás odkoplo to výstaviště, ale normálně si nás dal... To nechápali, tam přišli ty dva policajti, tam těch 1000 lidí a jak tohle ne, to bylo ještě předtím. To bylo ještě předtím, ale normálně nám řekli, že nás, jakoby tu naší akci si vzal na starost přímo generál krajské policie Brno, jakoby tam. A mělo nás v Merku nějakých 70 nebo 80 policajtů. Jak tak? A kamkoliv jsme se pohli, autem, rozjeli jsme třeba 4 auta na různý lokace, za každým autem policajti.
A ono to ve skutečnosti to už bylo tak, že z toho výstaviště nás až ten den zjistili, co jsme jako začali, co by se tam asi potenciálně mohlo stát. A vy na YouTube nelegální party po celé ČR. Tak je mi jasný, že ty policajti to řešili docela. No, no ale víš, ale oni nás jako kromě toho, že nám prostě zrušili ten pronájem, což ještě jako pochopíš, kdyby to řekli normálně upřímně, ale oni kromě toho nás zavolali ty policajty. No tak dejte si pozor, a víš, pak nám ty policajti řekli, jako, že jestli někde nazdílíme, že ty lidi tam mají přijít, takže to se to bude brát jako nějaký podněcování k něčemu. A že to, tak jsme jenom dali fotku, jak stojíme pod tím koněm, víš co. Nemohli jsme napsat ani, že jsme tady. I policajti nám zakázali, že momentálně nemůžeme ani na tom svém Instagramu napsat, jsme tady, přijďte sem. Nás kontrolovali všude. Takže my jsme dali fotku pod koněm, třeba za 5 minut tam bylo třeba 500 lidí. Ty krás. Takový bordel, co tam zůstal, jako. Strašný, no. A nevím, jako bizáry se dějou furt, tak třeba nám píšou, hej, díky vaší party, Romé, já vím, je to divný, ale přišel jsem o to a zrovna v showparku při trojce s kámošem a takhle. Okay. No, ale jako, že by nějaký úplně bizár, který mi zůstal v hlavě. Party se nezapomíná. Já si myslím, že určitě ne. Jsou v něčem takový při trojce s kámošem, to jako chtěli ušetřit, jo, nebo co? Já nevím. Nevím. Spadali na jednu. Oni tam přešli v pěti, že ty dva kámoši hned někam zapluli a že tam ty prostě tam tak spolu jako zbyli a asi mu bylo líto toho panice, vole, tak ho vzal za ně. A prý to byla nějaká exotika. Ještě. Ale jsem takhle zažil, že... lore k tomu takhle celý. No oni nám to vypisovali teďka. On nám to poslal na můj Instagram, na Martyho, na Berryho, na RM Instagram a ještě nám to poslal do e-mailu. Hmm. Story. Já jsem takhle jednou skončil ve 4 ráno tam s kámošem. V showparku. Jo, a ten kámoš mě ukecával, ať jdu s ním do pokoje, ať mu jako fandím, že to jako sám nedá. A že jenom tam budu sedět a jo, pojď. Tak to mi byl hrozně smutný, když jsem tam s ním nešel. A pak když tam šel sám. Jel si do svýho, jo? Já jsem tam sedět jenom čekal. A pak se vrátil pokoji, a on se mi přiznal, že to jako nezvládl beze mě, že to jako nehecnul. Tak ta podpora je tam důležitá. Třeba byl tebe hot. Já tam nikdy nebyl teda, ale... jak jakože je gay a potřebuje toho Janka na něj koukat. Jsi díval na toho Janka, jo. Ale... ale zrovna tam byla prdel, že jsem tam byl. A teďka všude ty holky, ne? A vyjde ten úplnej, ten majitel, ten šéfist tam. A přijde tam, no hej, čau Janko, já tě sleduju. A ta Sabina je dobrá, že? Dělá by brigála víkendy, vole, ne si. Já by speciální pokoj tady. Stresový kot. No, takže... ale nejhorší jsou vždycky ty lidi, co tam vyfetují totálně a pak dělají problémy, no. To pak máme nějakýho takovýho sekuritáka Jardu. Kotlára? No toho jsme měli. Kámo, jednou jsme zaplatili jenom jako tu show, že tam jsme věděli, že nám to... nějaký, že mlátí lidi. Ne. My jsme věděli, že... Protože to se platí, že mlátí lidi. Jo, my jsme ho vzali ještě předtím, než šel do té organizace. Ještě. Ale jako u nás byl slavný v té bublině, že ty jeho videa, jak vole, grilluje ve stylu, že jo. Jo, ty hlášky prostě, ale tam Kuba, jsme ho... On s ním bude Kuba dělat trénink nějaký, ne? Nebo něco. Já nevím, jako chci to udělat, nevím. On do toho půjde určitě. Dám benče s ním, že jo. Ale finančně tě stáhne z kluže, no. Ale za to stojí. Jsou benče ve stylu. My jsme si ho zaplatili jako na... Za to stojí. Poslední klip stál tolik a tolik a teď ten Kotlár bude stát víc, víš co. To za to stojí za to. A ten Kuba není problém. On teď vyhrál v tom kleši, takže bude dražší. On si bude teďka říkat hodně, no. Ale my jsme si ho vzali jako spíš kvůli té sraně, než kvůli tomu, aby nám to pohlídal. Protože on třeba přišel, tam se to odevřelo v 8 a on přišel v 9:30 do backstage a řekl, no more, jsem tam ty pásky v 18 plus, 18 minus nechal, ať si to ty lidi dávají sami, ať můžou pít. Mně se o tom i zdá, já už to nemůžu dělat, vole. Přišel do té backstage, tam se zhulil, kámo, ožral se tam s týpkem, s jeho kolegou Corleonem. To je někdo z Kosanostry asi, ne? Jo, jasně. Ale máme ho rádi. Určitě jako žádnej kleš. A pak jsme s ním chtěli natočit to RM David a on. Hej hošu, já jsem nad tím přemýšlel, šlo by to, ale musel byste dát nějaký peníze. A já říkám, na co, Jardo? A on, no tak já totiž bydlím v hotelu. A abych mohl pozvat chábry prostě, aby to bylo tak, jak všechno má být, tak abych udělal hostinu prostě a do gymu potřebujeme ke mně, to taky se musí zaplatit. Prostě chtěl ukázat život, jaký nemá normálně. Jo, jo, takhle, že chtěl by to, jo. Ale jinak on je hrozně hodnej. V té kleci to tak vypadá docela. Jo. To bylo rychlý, 18:00, jenom uspal, nevlátil ho moc. Má kladiva. Jak byl jsi tam na tom kleši teď? Nebyl výjimečně, ne? Proč? Na příští už se těšíš, ono, víš co? Já měl rodinu oslavu, no, výjimečně. Jak jsem byl na každým, ne, tam nebyl nikdo známý. Ale ten ročník byl slabý. Teďka ten příští tam má být
jeden známý, malý zmiozel, jsem znal taky Lilliput. Co je kontra jako Malfoy? On je z toho, z Angry Beard, jak je ten, ty boxy. A on tam šel, my jsme mu teda říkali, hej, nechoď tam, může ti to schodit jako nějakou tu. On chtěl, jestli Barry by nešel proti němu a říkám, já říkám, Barry určitě do ničeho takový nejde. Ten midget taky, jo, ten týpek? Jo, ale on už taky, on je fakt jako midget, no. A teď to je ten Hans, jak chtěl. Jak psal, že bych chtěl si jo, něco. Jo. Ale on je fakt super, jako on je fakt tvář té značky teďka, to Ingrid. Hmm. Já jsem to viděl, no, ty fotky se na to koukali. Takže vlastně. To je super, no, ale no, jo, u těch bizárů z těch party, tak co? Pak klíče ještě, nevím, já teďka hlavně... Barry, napadá tě něco? Ty mám rád. Pak klíče. To je jeden jenom pak klíče, ne všichni vidět, že se jsou pak klíče. Tipně, jak se ty holky třeba snaží tě jako zbalit nebo něco. To je tam jako furt. A jenom haha, ty mi kouříš. A třeba ti ukážou kozy jen tak mezi lidma a tak. Holky jsou nefans, jako co táhne fakt lidi na to Hero a tak, prostě jsou vždycky kozy, to budou vždycky kozy. Ale to máme rádi i my jsme jako dlouho. Steak, máme rádi steak to ví, vole, třeba, steak to ví, ten má jenom to, ne. A to je tak divný, že jako ty typky se řeknou, hele, jako on vydělává na našem OnlyFans vlastně, že jo. Ale jim to taky přinese. Tak, jim to přinese to, taky, no. Oni to prostě, ta jedna třeba, ta speciál, že chodí vždycky na ty naše akce, a někdo tam ukazuje kozy a ona, jí tam fotí ten náš fotograf a ona hned pak píše druhý den, kdy mi pošlete ty fotky? Tam to nebo už je nikdy neukáže a nebudeme mít lidi na Hero. To vidí třeba v nějakých těch videích a úplně si říká, jo, a hned jí Google a ona, že to ví. Jo, jo, a my to na YouTube máme s cenzurou, že jo. Minule jsme se bavili, co je jako lepší investice, jestli akcie nebo umělý prsa, co byste řekli? Jak u koho, no? Proto jestli jsi chlap nebo, ženská, podle mě. Je hustý, že už to bereš přes ty gendry dneska, že vlastně už to není tak jistý, jako když řekneš umělý kozy, tak si představíš, na Marty hnedka vidí, týpek nebo ženská, ty vole. Kámo, týpek by nazbíral ještě víc lidí, podle mě, na tom, kdyby ukázal ty čtyřky nový. Si udělám OnlyFans, vyzkoušíme to. Největší bizáry, no. Tak lidi mají rádi bizár, no. A třeba tady v Liberty jsme byli na jedný party, byl ten chatbus, že to už teďka by asi neprošlo, bylo jako, že všichni se převlíkli jako ty Rusáci, víš? Jako Gopnici. Gopnici, no. A že jo, tady, to bylo tady u toho nádraží a poslouchala se tam jako ta hudba jejich, vole, a tam nějaký týpek se tam přel. A my přijem na hajzli, teď odevřeš tu kabinku, kámo, tam někdo utrh umyvadlo, až tam tekla voda, na zemi tam byly třeba jako 10 čísel. Ježiš, to jsem viděl, vy z toho máte video vlastně. A týpek najednou leží obmotaný okolo tý mísy, kámo, normálně jak voda na suchu, teda ryba na suchu, normálně se tam klepala. To všichni byli v těch plákovkách, máš pravdu, ty vole. Ale nejhorší je, když se tomu člověku snažíš pomoct, že ho vyvedeš ven, ale jak ty seš nalámaný, on vůbec nemůže. Já jsem kolikrát vždycky nám někdo takhle spadne. Já jsem ho takhle táhl, že jo, a on mi najednou vyklouz z ruky a spadl ze schodu a jak dopad na zem, tak tam přišel týpek a začal je chcát. Ježišmarja. Proto si předplaťte. Tohle Kubu baví, jo. Pisink, vole, na kamoše. Já jsem viděl, jak nějaký týpek skákal, ty vole, do křoví, vole, na kurde, v Liberci zrovna, jo, ne? Jo, jo. To je taková klasika, no. Leoš. Takže, no, ale nebo se nám stalo na té štvanici, ty vole, na té tour to bylo docela pruser, že tam přišlo třeba skoro 3000 lidí. A my jsme to tam bylo měli... loni v létě? Na tisíc lidí jsme tam měli jedno sekuritáka. Takže 3 sekuritáky jsme tam měli. To byl Kotlár, tak je to v pohodě. Jo, jo, jo. A to byl a jeden vlastně dal během večera výpověď. No, ten, daj na mě jdu a křičet, sundal vestu, dal. A šel na bar a pil. Třeba teďka ten a budu křičet na ty sekuritáky. Ten poslední blow up teďka dostali 3 sekuritáci jako padáka, no. Dělali hovno? No, dělali hovno. Nebo špatně, jako no, já jsem přišel za jedním, říkám mu, prosím mě, tamhle v tom, tam někdo kouří, normálně v té hale, říkám, to asi by se nemělo, a on, no a co já s tím? A říkám, no tak od toho tady seš, a on se neposer, jdu za tím hlavním, ne, prostě, pak kluci. Já jmenuji se Jarda. Říkám, Jardo, za prosím tě. Jarda Kotlár. Říkám, Jardo, prosím tě, on mi řekl tohle a on, až prdel, ne, kámo, on měl levačkou takovou, že týpek spadnul k zemi. A říká, ty zbrde, tady končíš, levo odved ho ven. A jinak byli důslední kluci, já když jsem přišel na kontrolu, jo. Týpek, nějaký lihovky, co? Říkám, ty vole, mám tady tušku na kartičky podepisu. To nemůžu kvůli tagům. No, kámo, ale kdyby jsi viděl ty hajzly prostě stagovaný, vole. Jo, tak na hajzlech jsem nebyl. Co to je ty tagy? Já nevím, proč to tady... značky jako někdo? Ne, vole, svoje jako nicknamey, no. To je jaký hovno. Nevím, proč to mají ty lidi. Ale na té štvanici třeba týpek nám tam propad střechou. No, normálně vylez, přelezl jakoby backstageovej plot, to byl takový balkon, přelezl, stoupil na střechu, boom, a najednou v hospodě dole. Propad střechou.
Ty vole. Nevím, jako... Jinak vlastně teda loni na té Štvanici, to byl ten zlomový okamžik, kdy jste si řekli, hej, tak to už máme fakt moc. Jo, my jsme čekali třeba tak 12 lidí. Party, jak svině, 3000 lidí, byl tam vlastně ten Kellyn, vlastně, vám tam jel Hanu. A to nikdo nevěděl. To nikdo nevěděl, to bylo překvapko. A ani vy jste to nevěděli? No skoro ne, do poslední chvíle. Že vás on překvapil, že fakt dorazil. Jo, tak on tam hrál náš kámoš, který je... Já jsem jak tam všichni skákali, ty vole. My jsme jako kamarádi, ale nikdy jsme si jako... Já vím, že vy jste s ním točili už ještě... Ještě než dělal hudbu pomalu, no. Za 7 let asi to byl ještě takový ty klipy, že... Ta hudba nebyla nic moc, že to bylo takový, to vypadalo, jak když to je ty parodie. Nebo to bylo jak to... dobrý, ale... A ty klipy byly na piču, že... Takový ten jeho první slavný klip, jak jsou nějakým tom parkovišti, ta banda těch... Playtime. Playtime, no. Jo, tak to si pamatuju, a to jsem si jako říkal, bochlo, no. To jsou nějaký děti, co to je. No. A dneska ty vole, ty tracky, ty s Viktorem, víš, to je... Ale jako už ty, že vždycky u Kalina byl taký, že se řekl, ty vole, tak teďka bouchnu. Ale pak přišlo ale něco a bouchlo to ještě jako víc, prostě. A kde to teďka dělají autůčko, to je... Hannah Montana je dobrá, no, VIP verzi mám radši teda. To když pustíš v autě na plný kule... To je rychtá, no. Trhají repráky, vej, ty vole. Takže, aby jsme to jenom uvedli na pravou míru, no. Kluci vlastně v podstatě začali tím, že začali si dělat svoje RM tour, což v podstatě bylo, vypadalo tak, že jste vzali obytňák, vzali jste Pučený. Kámoše půjčený a objížděli jste zastávky různých měst po České republice a vždycky se někde zastavili a tam jste prostě odevřeli pivka a pařili jste s lidma. Přesně. A vy jste vlastně vyprávili, že na jednu akci přišli dva lidi, na další akci tady do 20 lidí. To bylo tady zrovna v Liberci, no, přišli dva lidi. 2019. 2019, no. A loni, jinak, loni vlastně už to byly nelegální party, nebo to bylo legální? Rok předtím už to bylo nelegální. Tak, no, na půl. Tak na půl, no, jako ono fakt tady se to dělat legálně. Tak furt tam bylo hrozně nelegálních věcí, že jo, co se týče třeba záboru a takhle. Vy jste si vždycky našli nějaký parkoviště třeba? Tam jsme si říkali, tady by to mohlo party jít. Stany, pípy, všechno ty vole, hudbu, DJ. A měli jsme to domluvený. Dali jste na storku, hej, tak tady dneska bude kalba. Když přijedou policajti, sundej ten ceník z toho baru a dávej to těm lidem zdarma. Takže byli ty párky, co teď zadarmo, jo, širopí. Párky v pohodě. Párky pro policajta. Ale je, jaký jsou za to dát tresty, když je to nelegální? Nechytli je, vždycky dali. Nikdy jsme to jako nezjistili, ale co jsem předtím četl, tak docela velký, no. Můžeš mít jako pokuty, nebo 100 tisíc pokuta klidně a tak, no. Tak to je výtržnictví, viď? No, jasně, no. V velkým stylu. A tak to je vlastně hustý. Kluci začali prostě dělat takovýhle nelegální party, kdekoliv to šlo, v různých městech. Jo, ale loni jste to už začali dělat tak, že 3000 lidí, kámo, to je kotel. A za začátku to byl taký meet and greet, víš co, že jsme viděli, že všichni... Pro fandy prostě. No, jo. Že ty kámoši, ty hudebníci, víš, že sdělili ty tours, ale říkám, ty vole, oni prostě v tom klubu, tam přijdou lidi, si to poslechnou. A ty lidi nám furt psali, ty vole, přijďte k nám někam na naší party prostě, nebo to, a my říkám, ty vole, jsme mohli nějak vymyslet, a kámo, že jeho rodiče mají obytňák, že by ho mohl klidně vzít, tak jsme vyrazili, no, tenkrát poprvé. Masakr. Takže kluci, nemyslete si toho, kluci mají fakt velkou komunitu, merch, ty vole, máte svůj vlastní, měli jste i párky v rohlíku, jste dělali, že ono to bylo loni na tu tour? Ten Barry Doctis. Barry Doctis. Jo, ty jsi měl zatavený nomé v tom, že jo, a tam byl jo, ten... Jo, ty myslíš tady z toho, to byly jenom vizuály, tour. No, vizuály. Jenom vizuály, no. Takže je to hustý, jak se to rozjeli. My jsme nějaký merch dostali, takže koukněte se na live stream a v bonusu to tam všechno odhákneme, takže chcete vidět, co nám kluci přivezli. Tak ať tady teďka nešustíme do mikráku, aby to nikoho nesralo. Yes. Jo, děkujeme moc za dárečky, přivezli se nám i RM Majstra, to vlastně by se mohli ukázat. Kubo, podáš tam tu láhev? Těch je kolik. No. A zpětný průser z toho mít nemůžete, že jako jenom někdo vytáhne to video a řekne, hele, tohle porušení tohodle. Ne, já jsem, nemělo to nefunguje? Jo. Z té rychlosti jsem si nevšiml tyhle tý láhle. Jako, že jste tam vy. Jo, jo. To je hustý. Ty jsem si všiml. Čím on tam vypadá jak z Matrixu, ten nafetovaný, ty vole. Jo, to jsou takový mini brejle feťácký. Kámo, ty feťácký mini brejle. Takovýhle brejle měl teďka Ment na tom blow upu. Jo. Jo? Tam byl i Ment, youtuber Ment, a měl takový bílý brejle, ty vole. Jo, tak on tím něco maskuje. Kam to mám dát teďka? Asi to ne, vole, jel rychle. Tady takhle přesně do... Jel rychle v autě, vole, tak měl červený oči z toho, ne, třeba. Jo, jo, ty flašky jsou snad jenom 4, veliký. Tak to je hustý, tak to se nás postili. Doufám, že nám to i podepíšete, protože třeba rádi. Od mistra Kubelíka tamhle máme vzácný room a máme podepsanou i tu krabičku, i tu láhev, Diktátor, a je to taky nějaká limitovaná brutální edice. Mm-hmm. Tady, tak to si moc vážíme, ty vole. Tak díky, kluci. Nemáte za co. RM Majstr, to je super. Bylo nám potěšení. Mě na té akci ještě zaujal ten týpek vlastně v tom kloboučku s brejlema, jak tam přišel a řekl, ne, já jsem se nic zeptal, já jsem rapper, nějaký jméno. A ten Nikos, no a otázka tvoje nějaká? Jenom, že to řekl, a možná si myslel, že ho nějak vytáhnete nebo ať něco zarepuje nebo takhle. No, některý lidi se snaží být vtipný. A... Ale bylo vidět, že on jako čekal na něco, že mu jako nějak nadhodíte nebo něco, jo. Vlastně nic a on úplně,
a bylo vidět, že mu je trapně. Že pak se otočil a odcházel a úplně, že nevěděl, jak na tu situaci má jako... Nejhorší, že hlavně on se asi neuvědomoval, co jsme ten den všechno dělali a že v tu chvíli, kdy jsme seděli na tom gauči, nám ještě tak jako do smíchu nebylo, protože jsme ještě furt věděli, že teprve až po nás to začne jakoby nějaký ten stres, ještě 2 hodiny odbavovat interprety a tak. No. Ještě tam přicházeli lidi, teďka vlastně ještě vlastně hlavní, jedna z hlavních hvězd vám nepřišla dozvědět se to taky chvilku předtím, víte, takže náročně sně. Tyjo, děkujeme moc za RM Meister. Jasně. Masakr. Ale ne, oni ty lidi, nebo kolikrát víš, že ty lidi jako jsou takový, že si myslí, že jsi jejich kámoš, přitom se s nima nikdy jako, no to mi je jasný, no. Ale my za tu dobu, jako co jsme dělali ty videa, tak fakt jako málo kdo nás třeba podpořil takhle, ví, že by nás někdo třeba vytáhnul a řekl, ty tady kluci dělají jako dobrý videa, sledujte je. To nám jako tady pomohlo. Tady kluci dělají dobrý videa, sledujte. Ne, ale že nám jako takhle minimum lidí, ví, že nám takhle nějak nás supportlo, takže my si teďka jako hlídáme koho, komu dáš jako ten prostor, víš, že, tak, jo, že taky vlastně se to rychle teďka, proti tobě i může obrátit. Že dřív vlastně, jo, dřív jsem tě uprdele, teď děláme akce, jasný. Ale my jsme za to i zpětně rádi, protože ono to tak prostě bejvá, když máš pomalejší ale, nárůst, tak... To je taky, ale taky ten pocit, jako, že jsi self-made, úplně jiný, než ještě někdo jako... Jo, jo, to určitě, no. Tomu jako naprosto rozumím, že to takhle máte. O čem jsi teďka mluvil, Marty? Já jsem měl otázku. O tom, že nás nepodporovali některý ty lidi. Ještě o tom týpkovi jsi mluvil a o té tour jsme mluvili, ne? Nebo... Ty vole, já jsem nějakou otázku. No ale ještě jsem chtěl říct k té tour, že tak ono se to postupně vyvíjelo, že jsme, nejdřív jsme tam přidali DJ, pak jsme přidali ty párky, pak ty bary. Chtěl říct, už vím, Marty, ty jsi to udělal sám, protože ty jsi vlastně teď na tom blowupu říkal, na tom gauči, že vlastně Niko se vás zeptal, jak to vlastně vzniklo, a ty jsi říkal, no vlastně nám celý ty lidi, že by s náma rádi dali pivko a zapařili a tak dále, tak jsme vlastně udělali takové ty akce a ty tour, takže vlastně můžeš to sám, jestli ti vadí, že lidi přijdou, jakože jste kámoši. Já jsem rád. Ne, jsem ne, rád. Ne. Ne, tak je to, když blbý je, když třeba zvracíš na tom hajzlu, máš 3 promile a přijde ten týpek, nazdar, můžu fotku. Jo. Víš, proč vás lidi mají rádi, jak jste říkali, že... Dřív vás nechtěli podpořit, protože vy jste expostovali, víš co, vy jste vždycky tyhle tu party skalený, nafičený, vším možným. Ne, ale Marty, vytočíme vlog. To já myslím, spíš takový ty ten známý. Ten jsou brejle, kurva. Jo, takhle. To jít v masce, vole. To byl for. Ne. Mantě jsem viděl brejlík, proto na to narážím. Já mám rád, když jsou ty lidi kamarádský, ale všechno má svoje jako hranice. To máme asi všichni, třeba jo. Třeba přijde k tobě a řekne čau a stojí, že? Zdravíme. Chceš cígo? Jo, nemohl bys mi ho podepsat. Hej, to má prdel, no. Tu lihovku jak zhulí. Takže to je hustý, že ty tour z 2 lidí na 3000 lidí, to je masakr. Jenom co chci říct, ta tour probíhá 8 dní v kuse. Jo. Proč no, 8 dní? 10 vlastně. 10 dokonce. 10, no. S přípravou jako. S warm-upem, s úklidem. Jako vy vlastně nemáte, že každý den třeba je tam jeden pauza, že jo? No. Jeden den tam máme, jako že máme 4 dny. A mezi tím je a kluci, jako každý den kalíte? Mm-hmm, i ten den volna, aby si z toho nevypadl, protože by tě hitla kocovina. Ne, a takhle jsem tě nehytne nikdy. To jo no, já jsem teď byl v tom drunk zónu a přežil jsem to díky tomu. I ten týpek se dával, viď? Ale kámo, já jsem měl jenom... Drunk zone? Na Vox TV prostě pořád. Jo. Tam kalej panáky místo pálivýho jedině. Já jsem nadechal jenom necelý promile jedno. Měl jsem 8 panáků. Jak je to možný? Ostatní tam měli po 2, jakoby všichni. Jako fakt díky tomu myslíš, takhle jako... Doping, to prostě 1 promile jsem měl jenom. Takže 8 dní v kuse, 10 dní v kuse vlastně kalíte a pak se musíte být strašně zničený, ne? No pak se snažíme většinou jít na nějakou dovolenou nebo tak, no. Kde kalíte? No. Někdy se tomu nevěděl. A to je hrozný, ty vole, my když jsme byli na tom Saintubu několik dní v kuse a byli jsme furt vyhulený, tak já jsem to nedával už pak. Ale to hulení je trošku jiný. Ono tady jste, Janko měl jiný pár. Mně z toho nepřijde těžký, co tady popisujete. To jsem dělal pro zábavu 14 dní v kuse a držel jsem píčku toho. Já nevím, co z toho děláte, proboha. Jako vy tady organizujete party, mně přijde, že jsem pařil 5x tolik zadarmo a jako nic mě nesralo. No vidíš to, jestli to dělal zadarmo. Protože tady máme, vole, aby nám řekli, co jsme udělali špatně, kurva. Ono to není tak jakoby, nebo je to obtížný, to nechci vůbec říkat, jakože během toho určitě prostě máš chvíle, kdy trpíš, ale ono ti hodně pomáhá ta euforie z těch lidí, že každý večer prostě, ty se ráno probudíš a je to takový to, kdyby normální člověk měl, nebo normální, tak my jsme nějaký normální, ale že by člověk měl normální kocovinu, tak ty víš, že musíš vysprchovat se, nasednout do auta a jedeš, vole, půlku dne v autě do jiného města, kde to musíš připravit, ale víš, že večer zase přijou ty lidi, kteří ti tu energii jakoby dají. Hlavně to musíte mít strašně náročný s tím, jako, že vy musíte doplnit zásoby všude, všechno, že jo, vždycky. No to máme člověka, no. Okay.
No, na to máme jako lidi, no, tam v týmu. Takže, no, tak to je dobrý, oni no, lidi, vole. No, jako nejhorší, když seš... Když jenom nebete, přijedete a nebete se hlava. Když seš ožralej a teď přijde třetí hodina, čtvrtá, když už ty lidi odejdou a ty řekneš, chtěl bych jít spát. A teď tam máš ty stany, ne? Teď tam máš ten alkohol všude a teď to všechno musíš zbalit. Nejhorší je tahat sudy třeba. Na to by se aj hodili kluci, no, že jako je to bída. A třeba jsme byli v Bratislave a tam jsme to měli na nějakým, ty vole. Že to tam hrozně foukalo, kámo. A nám to všechno nafoukalo, na ty staré, my jsme všechno měli zaprášený strašně, ne. A druhý... A nemáš často umejt, že jo? Hmm. Druhý den jsme to vybavili. Zaprášený Barryho párky. Jo, ale to, promiň Barry, že to řeknu, ale já to hrozně miluju. Já po každý tour hrozně rád vzpomínám jakoby na Barryho. Jak my odjedeme ty první čtyři zastávky, všichni se snaží pít jenom ty večery. Víš, jakože přes den abys byl použitelný. Mně se pak líbí, jak od takových těch Budějovic Barry to vezme, že už ráno vstane a už ono pije prostě a udržuje jenom tu hladinku až do Prahy. To miluju. Uvidíme, jestli budete dělat po 30 ty tour ještě. To budou náročnější ráno. Třeba v 50 pojedu ještě. No. Teďka už to takový horší jsou ráno, ne? Já když se kalí. Ale já právě jakože preferuju, že se jde někam na několik dní a tehdy jdu se večer žrát a ráno otevřu oči, první co začnu chlastat. A udržuju to celou dobu. Hmm. Ale to je úplně jiná opilost, kámo, když piješ už od rána. Je no. To je pak, to tak, přijde mnohem lepší. To jsi v takovým skvělým stavu. Ale jako. Si to i kontroluješ, podle mě. Jo? Ty alkoholici prostě jak raději, víš co? Ten Kuba úplně. Hele, když jsi najebanej už od rána, tak je to prostě lepší. A hlavně ta kocovina pak nepřijde nikdy, když se večer ožereš a ráno vystřízlivíš, máš kocovinu. Když piješ týden v kuse naprosto bez pauzy, potom týden ta kocovina nepřijde vůbec. Vůbec. Já jsem po žádný tur neměl kocovinu, no. Ani na ní. Já nikdy. Jsem to taky zkoušel hodněkrát za život, to prostě nepřijde. A tak taky už umíte takový ty věci, jakože nemícháte alkohol a tak, ne? No neumíme to. Je to těžké. A já spíš to prokládat tou vodou, to se jako... To neumím. Se snažím, no, ale vždycky, když jdu, než jdu spát, vole, hodit tam jako... Ta dehydratace, to je to nejhorší, vlastně, co ti způsobí ten nejhorší stav, že jo? Takže to děláte chytře. Co pijete teda? Ehrenmeister. No, pijeme nejvíc pivo na tý tour, Jäger. A to je jediný, co tam piju, jakoby já, jako za alkohol. Jinak přes normálně vody a takhle, to jo. Ale já jako pivo Jäger, no. To je hlavní, no, asi. Hm? Ta... Lebo je sponzorujou. Hm? Co bys tam chtěl být? jsme tam neměli nic jinýho, nebo tak jako gin toniky občas a takovýhle, no. Jo, tak museli jsme rozšířit ty bary, protože přesně se ti pak stane, že přijdou na akci holky, který nemusí nutně pít Jägera. Tatranský čaj chtějí a nic. To jsem neslyšel ještě. Proto jsme tam nedovezli ještě, vole. Tam není co pít. Jo, tak až... Když tam prostě kde není, tak je to navno. Ale lidi nám dostali třeba slivovice, no, někdo přinesl banánovici, to kluci říkali, že byla extra bomba. Banánovice byla bomba. Co to je, ty vole? To měli teď dobrý, viď? Takový likérek, no. Nějaký... Banánovice. Sorry. Jako málem umřel, když jsme naposled točili. Hej, ale co je ještě? Teď jsem si vzpomněl na bombu. My jak děláme ty live streamy a lidi nám posílají donaty, tak my jsme před minulý rok přijeli poprvé do Ostravy na tour. V Ostravě jsou úplně jiný lidi. Úplně jiný lidi. A my jsme nám chodili mezi těma lidma a oni... Dám ti donate, co pičo? A vyndal takhle třeba litra a dal nám to do kapsy. Já jsem se ráno probudila na kapse 2,5. Lidi ti dávali donate, prostě real life. Protože nemají net, vole. Dobře, ne. Čekali jsme, až přijedou živě, vole. Oni mysleli, že nevím, jestli si připadali jak na live streamu, ale prostě chodili, vždycky vyndali kilečko, ti to šoupli do kapsy. Já myslím, že byli tak vyndaný, že ani nevěděli, že se nekoukají online, no, že to fakt děje. To dneška to nechápu. Ale mě jednou kluk zaklepal na okno a dal mi donate. Fakt? Jako ale, fakt? Ale v tom real life už se cítil, blbě, že ti někdo dává ty prachy. Mně to přišlo funny. Úplně tak málo a zavřelo to oko. A tak to byl malej kluk, on neměl víc peněz, že jo? Janko neměl pokračovat, ty vole. Jak si ho proklep, jestli nemá víc. Pojď 2 kila, ví to máma, vole. Vysyp se ty svině, vole. Ty tak vole. To je ty. Pane, nemohl byste mi rozměnit? Janko, je, donej, ty jsi tak hodnej, ty vole. Ale nechceš cigáro. Není hladový okno tohle. Co Janko, ty největší bizár, co jsi zažil tvůj kámar? A můžeš jednu třeba věc, na kterou vzpomínáš hodně rád? A něco takovýho. Že, ale já jsem měl takový party, že tam byl bizár za bizárem prostě. Každopádně já jenom... Už mi ani nepřijde jak bizár, víš. Jasný. Tak to je Janku život bez kámo. Když jsme měli party, kde jsme si prostě pronajali barák, zaplatili jsme porno herečky, byli jsme tam prostě do rána od nějaký hodiny, jenom v podstatě už jenom všichni psali prostě. A jakože chápeš, to prostě tam už máš takový události, že to...
To nejde úplně. Už je pak málo co překvapí, veď? To bychom mohli taky udělat. Jinak já jsem si tady dal, že vy jste vlastně v podstatě takový projekt X a spolupařba ve Vegas dohromady. Já se tady cítím docela blbě jako před Jankem. Jo no. Protože on je... A piješ ještě? Teďka málo, ale jakože když už, že tak bychom bych něco vymysleli nějakou akci. Ale jakože když už, tak by šel taky jako na týden, chápeš, že mě se nevyplatí chlastat jeden den. Ale když už, tak tak ať. Chlastat jeden den. Takže vy jste totiž něco pařba ve Vegas, on je pařba v Brně a už to je jiný level. Já mám rád Brno, oni lidi na to nadávají, ale já to mám rád. Sice občas tam jsou takový jako exempláře zvláštní, ale tam super. Mějme se o Jankovi furt. Brno je super. Jinak ne, super. Já jsem vlastně říkal o tom Marilynu Mansonovi. Byli jste někdy na koncertu Marilyna Mansona? Ne. Tak vlastně to mám strašně rád. Nezapadám vůbec do té komunity, ale tam vidíš věci, co jsem v životě nikdy neviděl právě. A ten má takový fanoušky, že vlastně ty lidi tam kvůli němu dělají úplně cokoliv. Co třeba? Tak jako víš co, on se třeba vysmrká do kapesníků, vytře si tím prdel, hodí to takhle do lidí a ty se tam začne, vole, 50 lidí kámo prát o ten posmrkaný kapesník z té vytřený prdele. Že to vůbec nechápeš. Veme si hasičák a on mě stříká lidem na hlavy, vole, ten zmrzlý hasičák se to úplně to mi něco připomnělo. A oni úplně, bomba, jde na kraj pódia a on tam zpívá Personal Jesus, písnice říká něco s telefonem. A teď kámo přijde na kraj pódia a teď mu všichni prodávají ty telefony. On takhle veme tři telefony, vole, to zpívá, to mrskne někam do píči, do toho má píči, víš co, a ty lidi úplně, jo, hodil můj telefon. Ty lidi sprinty, vole. Ty krávo. Pak, kámo, tam má nějakou sexistickou písničku a normálně přede mnou, já jsem totiž na jednom koncertu dělal security, dřív na dalším už jsem byl jako, že jsem si zaplatil lístek, a normálně, vole, borky se začaly slíkat úplně do naha. Ale úplně jako přišla tady podia, kámo ne, že pod prsenkou, oni si úplně, bylo vidět, že ty holky jsou úplně mimo, ty vole, jakože protože on vždycky jako, on vždycky začíná tu show, že říká, neberte drogy, dejte všechny mě, víš co, a jestli jich máte víc, tak se dejte taky, něco takový prostě jede. No my se začali slíkat kalhotyky, všechno, kámo, já jsem viděl před celou 30 nahých buchet, že jsem to vůbec nechápal. Berkovská, co? Takový ty v tom gothic stylu, víš, že úplně měli prostě, že to vidíš, že to jsou úplně takový ty vole, co vylezli někde z nějakého metalový skrýše, ty vole. Ty krávo. To pokojíčku. To jsem zažil fakt největší bizár, že jsem tomu jako vůbec nemohl uvěřit, co se tam jako děje, víš, fluše na lidi a všechno. On by na něj chtěl, jenom, že tam byl sekuriták, jsem říkal, pičo, ne, tak mu ukazoval, vole, ať zadná to pero. Nebyl jsem tam tebe, když tam lítají ty vole. Pavlis Hemrik, chcanky a ty tam. Víš co? To je takový to, že nevíš, jestli to je jako trauma, nebo jestli si to užíváš, prostě fakt jsem nevěděl. Vole, Pavle, ale je to, něco, co, jdeš, je to něco, co fakt chceš vidět, ty vole, jako. Tak to bylo zajímavé. Ale mě zaujalo to, že jsi dělal sekuriťáka. No, dělal jsem, no. Občas někoho hledám. Tak Marty, je ti asi jasný, že teď by ti to stalo o dost víc, než jsem bral dřív, vole. A jsi to je, ne, kotlar. To je 10, vtipnější, vole, samozřejmě, ale nemám kosu nostru zase za zády, vole, takže mám jenom nasypalý z rudy, vole, a downíka jednou. Já tam nechci zvídat, hajzli možná ubeju vám. Já se bojíme o roku 2000. Mám pak třeba říct za starku, vole, no, jasně. Ale on je fakt vtipný, on když páskoval, já jsem tam přišel kolikrát o někoho opáskoval, pak na něj, styl! A tak 20 to byl taky jako. On má fakt takhle. Dělá security jako. Fakt nejsem, to dělá, to ale ne. Kotlár security. Jo, jasný. Já myslím, to je prostě mím, a on to fakt jako dělá tu security, tak to je hustý. On říkal, že třeba hlídá tánský akce, kde je 5000. Ty kros. To musí být sám. Tak zase mezi no. Má, tam má respekt jiný, ne? Ve stylu jako. To asi určitě, no. Já si myslím, že má respekt takhle mezi nimi. Mm. Jo, ale oni jsou takový dost, oni si přejou. Jo, jakože to není takový zmrt. Tak to je jak třeba Rytmus, ne, tak on je hrozně ceněnej, ne? V té komunitě asi taky ne, že to někam... Jo, je vždycky z boru, že kluci víš co, hej bratranče, ty vole, pěkný kola. Takhle víš, si komentujou ty fotky a víš, to hrozně přejou, jako ty... Jo, to, co třeba my úplně neděláme, tak mu jim dělají fakt ve velkým, no. A to je hezký, ale. Nevím, jestli to musí upřímně teda, ale... Masakr. Jo. A ty máš nějakou zajímavou storku. Je to z toho Merlina... Koupal v kašně, vole. Z toho, jo, tak to vlastně, to, ty víš, ty jsem ti telefonoval, ale to kašně? Už je loni v létě. No, jsem se koupal v Týborský kašně, hoši, co máme. Jo, já taky. U Kapra. Ale já se to nepamatuju. Ne, já mám... Kapra, ne, u Týno, v Týnový, co je na náměstí. Jo, přímo, no já taky. To je nuda. Já taky. No, ale... Já si to pamatuju. My máme radši, my volalo... to je jak výřivka, víš co. A to bylo opilej. No, ale vůbec ne, jen tak se tam šel mít prdel. Ale my jsme se bavili s Martinem nedávno, že vlastně já v boru jakoby nikam nechodím, přespáváš tam, žiješ tam, víš co, ale jako vlastně prakticky nevím ani kam bych tam šel na pivo a nemám ani s kým, já tam nemám žádný přátelé. Já si říkám, proč tam pořád seš teda. Ale miluju tu krajinu, tu přírodu, všechno, víš co, já to tam mám rád, já jsem takový, vole, na,
nechci říct přírodní člověk, ale mám na tu přírodu tam, tam by mi fakt chyběla. No ale právě jsem se bavil s tím Martinem, že vlastně teď po těch 10 letech vidíš, že ty lidi, vole, s kterýma si chodil třeba paři nebo si potkal v těch lokálech, tak tam furt jsou, jenom sedí na jiný židli prostě. No a zrovna jsem právě byl s jedním, s Konrádem, prostě s kámošem z Německa vlastně, který tam má byt. Tak jsem prostě kalili jsme tatranský čaje, všechno něco a šli jsme právě nahoru do džemu. Na Teskem je džem? Jo, džem. Jo. Ty vole, já jsem šel na hajzl a on prostě objednal absinty, ty vole. A od té doby si už nic nepamatuju, že jo. Pamatuju si jenom, že jsme hráli kuleční koule, lítali po celým džemu, hoši. Jo, to se nám stává taky, no, tam. Pak tam byl nějaký holky, ty vole, jenomže oni samozřejmě měli pičuť německy, že jo. No a já prostě jsem ho šel nějak dopravit domů a vkoupil jsem se v té kašně tam, no. Jsem byl celý, vole, já ráno jenom vím, že jsem měl všechno od bahna, že jsem někde chodil v nějakým bahně, vole, nechápu to, ta kašna. Já jsem si říkal, že přitom bydlíš úplně druhý směr, že jo? Takže bylo toho alkoholu moc, no. Má být na druhé straně, kousek od druhé. Takže to. A já tak jako samozřejmě taky spoustu věcí jsem zažil, ale třeba ten Marilyn Manson, to mě fakt zaujalo. Jakože tam fakt jdou lidi, kteří úplně, to je jakože, to nechápeš, úplně jiný svět. To jsem fakt nikdy neviděl, víš co. Takže o tom bych zapřemýšlel. No, jinak teda, co si říct na vaší akce, jo, promiň. Já nemám takovýhle starky, úplně extrém. Tak říkal, že jsi hulil třeba na tom tom, viď? Na Sančubu jsme byli, jako když jsme jezdili, tak jsme byli. Hele, beri se s něm, má ráča dění. Kuse vzhulený, na Sančubu jsme točili, jakoby, to byl takový youtuberský akce. Ne, 10 let zpátky. Je, to ne tolik, tak 8, 8, 7, 8. Tak jsme tam prostě všichni. Kuba tam byl s těma podpisama ještě víc. Všichni, co jsem myslel, ne, tam že ne. Dneska se to otočilo. Tam jsem zjistil, že všichni prostě hulej, ty vole, úplně všichni, vole. A my to všichni huleli tenkrát hrozně, no, to jako. Furt jsme byli, ty vole. No, ale všichni byli jako pak gumy. A ty děcka, ty vypadáš jak zlené, a to jsem nebo mluvit úplně rozpálenou to. Kámo, do dneška nám píšou v komentářích, že vypadá. No od té doby to tam zůstalo, vole. Ti zůstal ten face, že máš zmrtlý. Pak tam přišel týpek, až tam brkla, tak vytáh někde na hajzlo, já neužu, já jsem přehulený už teď, ty vole. To bylo hrozný. A psali jsme si deníky, vole, že cestujeme na Capex, ty vole, do jiný. Jo, Capex. To letělo Capex, no. Capex, no. Čeporko vždycky s tím. Jdeme na Capex, ty vole. Víš, co to je? Svět podle dneška Prota. Nevím, co to je právě. To je film prostě, to si půl svět podle Prota je skvělý film, ty vole, si půl vždycky vypálil. To prostě máš, oni tam mají jako týpka, co si myslí, že je blázen, protože říká, že je z jiný galaxie, víš co, a řeší se, jestli je nebo není. A on jakože je z Capexu. Takže my jsme měli deník do Capexu, jsme lítali, ty vole, pak jsem tam s Láďou žral na hajzlu, ty vole, schovaný posledního mekáče, co jsme měli. Bylo to zajímavý, no. Patrik, no. Jsme jeli na nějakou chatu, ty vole, přespat. Takže nemá co říct, co? Jsme na nějakou chatu přespat a teď dojížděli ty auta a Patrik tam takhle fakoval to poslední a to přijížděl ten majitel nám předat klíče, že? Takže pane, vidíš, říkal jsi, že s Vláďou si zhulenej žral mekáč na hajzlu, kam ten se posunul? Ten má teďka fighterskou organizaci a ty vypadáš furt zhulenej. Ti píšou lidi, víš co? Jsem na tom líp. Ten mi teď stresu. Volal, ty vole, teď mi volal. Ty volá furt, ale každý. Jo, radši pojď do podcastu, vole. A nevolej mi, když točíme. Slíbil to, no. Jinak vy máte i docela dost známý lidi, už chodí na vaše akce, že už to tak nějak ví, rozkřiklo se to asi mezi těma mladými. Říkám, potkal jsem třeba toho Menta, viděl jsem, že ta Kudosaki, co byla teďka v Survivoru, tak si tetovala nějakýho žraloka Kubovo. Moji hlavu, no. Tvojí hlavu Kuboj. Si tetovala na prdel. A takže hodně lidí už takhle to jako ví, že jo, a chodí asi. Jo, ne, tak s Mentem. Myslím, že to taky změřil, s Mentem jsme se s kamarádili. Ten jako, RM David, to točil. No, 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 nebo jako věděli jsme o sobě celou dobu, ale tam jsme se jako to. No a chci říct, a taky se to zlomilo tím loňskem? No, ono že třeba lidi přišli na tu akci a teď si říkají, jo, už to nějak. No, ono se s tou štvanicí právě stalo to, že tak ono to nabírá nějaký hype od začátku, když jsme tady v Liberci, my začínáme vždycky v Liberci a jedeme ty města a ono prostě na Instagramu Za těch osm dní to prostě nazbírá jako milionový dosahy, že jo, přes lidi na storyčkách a tak, takže o tom pak ví každej a do té Prahy se to stalo, takže. Ještě jsme nedostali kredit za loňský Liberec, jsme zachránili. Co se stalo? A jo vlastně. Jsme vám doručili let, píčo. To je pravda, děkujeme. To je pravda. Přitom proto můžeme zajet sami. Jo, nejde nám, vole, mražák, nemáme něco, já už nevím, co jsi tam řešil. No, nám nešla centrála, že? Centrála nám nešla. Jo, a jo, my už mám sežnem let. Pohodička není problém. A teď řekneme, Martin, my bychom rádi chtěli GG Booster být na dalším blow-upu. A jo, jasný, ta litru, kámo, není problém, vole, já zapomněl na to, že jsme dovezli 3 pytle ledu, ty vole. Jo. To bylo minimálně na 10 drinků, vole. To dostalo do večera bez taky. Takový my jsme srdcaři, ty vole, jsme vám tam dovezli led. Ne, to děkujem, to jsme nás zachránili, no.
No ale abych dokončil to s tou štvanicí, tak tam se právě stalo, že to mělo jako ta Praha strašný přesah, že o tom věděl v té Praze fakt pomalu jako skoro každý, kdo byl v tu chvíli na Instagramu. A co to bylo za den třeba? A sobota. Sobota. Jo, takže ještě víkend. Tak no a ne, a prostě my jsme se až po té třeba štvanici, tak nám všichni psali, volali, ozývali se nám firmy, gratulovali prostě a tak. A pak jsme se potkávali jako s nějakýma známějšíma lidma, interpretama a takový, no my jsme o tom slyšeli, ty jsme úplně říkali, hej, pojedeme na ten Mejdán a to ještě třeba nás nemuseli tak registrovat. Takže a to mělo. Myslíš, že to bylo třeba tím, že tam byl ten Kellyn? Ne, to nikdo nevěděl, to nikdo nevěděl, že tam byl. Spíš, že se to stalo. To až asi, ne? Že to byl, fakt tam byl tak, Kellyn, teď tam viděl lidi, ty lidi. To nemělo žádný doprovodný program. Že jo? Takže ty lidi tam přišli jako za náma. A bylo free. Jo, bylo free. To free. Jo, no. Takhle, právě to mělo taky kozlo jak ten Projekt X. No. Jo, já vím, že jsi o tom právě mluvil, že to bylo takový, že vlastně. Ale víš, co je bizarní, že ten den byl někde u Prahy opravdu jako Projekt X. On to říkal ten Nikos, to jsem slyšel, no. A vlastně to bylo nějaký strašně to provar hrozný, že jo? Že to udělal tam nakonec, tam byl nějaký ten majitel tam prudil nebo něco, jo, tenkrát obletil. Tam bylo třeba 150 lidí. Že byli všichni uvádli. Takže vy jste si udělali Projekt X, ale nezničili jste tu halu. No tam není moc, co zničit. Byl tam vrtulník? Ne. Byli tam Benga? Až byli. Ve 4 asi. Až ve 4. Takže poloviční Projekt X. Oni ve 4. A nemůžete to trošku stlumit? Až tam říkám. Měřili ty decibely, že jo? Cože? Mm-hmm. To fakt mají měřák na decibely. Mm-hmm. Jsi dělali prdel. Ale jako to je nejlepší místo takhle ještě jako v centru Prahy, kde můžeš udělat jako party, no. Hustý, tyjo. To má nějaký skatepark nebo něco takového, ne? Skatepark, no. Letos tam bude mít taky, protože se nedá najít nic lepšího moc, no. A hlavně asi. I finančně prostě ne, by to... O, už nás letos natáhli. Jo. Oni viděli, jaký tam měl úspěch, tak nám zdvojnásobili cenu, no. Mm. Ty vole, pustý tako, ty vole. To bolí, no. My takže, podadřeme tu bídu na tom, víš co. Zmínili jsme se tady o těch drogách vlastně a tak dále, což mi se líbí váš přístup, mluvili jsme se o tom s Martym, co je vlastně a drogy, protože jste říkali, že hodně lidí právě to s tím má jako spojený, nedokážou se už nějak uvolnit, ale vy se od toho držíte trošku dál. Mm. Tak co by vlastně drogy a tady party, protože taky znám hodně lidí, co party musí být něco. Mm. Vůbec nic. Já jsem v životě neměl nic než trávu. A jako droga je alkohol, ale jakoby z takových těch drog, jako jak známe, tak jsem měl vždycky jenom trávu. Nikdy jsem neměl ani kouli, ani lajnu, nic, i když to mám prostě. A co je to ta koule? Extáze. Jakože my to máme jako fakt v blízkosti. Gabču ani kouli neznám. Gabču. My to přesně jako v těch našich backstagech a tak jako my bychom mohli jenom takhle udělat. A nesmíte moc dejchat, jak to tam lítá. No. Jo, takhle. No prostě fakt jako jsme Barry? Nic neměli. Párečky, jo? Párečky s lajnou. Aby to vydrželo, musíš se trošku. Takže my jakože nemáme s tím jako, program. A jako ty interpreti nebo takhle se jede? Ne, proto, všichni. Nebo... Jako tak všichni. Si dávají kokain, že jo. Fakt, jo. A no. To není ale kokain, ne, ty vole. A ne, no, omítku, myslím, my, o tom, si, my o tom nic nevíme. Ne. Ale on to už dneska skutečně bere jako strašně moc lidí. No, už tady vidíš, dá jako... se nad kokain jako jo, dobrý, jo. No nebude, bude mi nízký procent, ale bude v tom dobrý. No, bude tam mít nějaký příměst, ale bude to fakt, kokain. To už je úplně běžná věc, jako dřív si, jak mluvím, že někdo zahulil, tak teď si dá prostě lajnu. Jako, no, však to je vidíš na těch záchodech, že třeba když si tam chodili jenom takový ty skupinky alternativních lidí, teďka máš třeba středoškolský učitelky a jdou v 5 lidech do jedné kabinky, no co tam asi dělají, vole. Učitelky. Známky, vole. Úplně obyčejní lidi, úplně lidi, no. Já jsem taky měl trávu. Takže ty vždycky máte, že ty vole, já myslel line-up, že musíme připravit, ne liney. Tam jsou dva line-upy, víš to. Prej, my jdem s Kubou na malou. Na malou line. A tam 20 lidí, vole. Ne, ale to na teďka si lidi stěžovali, že na tom blow-upu, že tam, protože kvůli těm... Že to bylo těm, málo? Že to nebyl moc blow-up. Tagerům, že jo, to bylo. S těma fixama, tak jsme tam dali security jakých hajzlům, že jo, a oni, ty vole, no, tam byly security, já jsem se nedal ani šňupat. Hele, že na Zarče, když jsem byl, tak v jednom klubu měli vysazený panty. To je pravda. Všichni chodí na hajzl, že jo, tak oni normálně vysadili panty. No. Aby se tam nemohli jako... No, protože to je klasika, vždycky, když vidíš několik lidí do jedné kabinky, to tam asi k***a dělají, že jo. No a právě v tom klubu měli normálně panty pryč. Aby to nedělali ty. No. Aha. Znám, jak tady jdeš bez pantu, jo. To já znám jenom, že namácháči, chytají ty lidi, když vždycky je mácháč, vole, tak berou každýho, vole. Tam stojí security, tam se to lidi zakopávají, že jo. A to bylo, teďka jsme byli taky na Zrče minulý rok, že jo, kámoš tam šel stát, vole, Slovák, že jo, hrozně prostě to. A on vylez, víš co, tam to bylo cítit ta švén, jak to smrdí a teď hned ta skupinka 5 lidí tam zalezla a říká, no tak to si tam užijte, ty vole. Prej jsem jim to tam úplně zesral, tak ať si to užijou. Dělej, dej mi do nosu něco jiného, ty vole, to smrdí. Ty vole. Takže, no tak řekněte vaší komunitě, že ty drogy nejsou potřeba k tomu, ty, aby se člověk bavil.
A tam ale je pak polovina, to nemůžu říkat. Nám to stačí, ale my zase nevíme, jak já určitě do toho nikomu moc nechci kecat, a jakože já a Marty si myslím, že jsme ukázali, že i Marty si jako dokáže mužit bez toho. Dobrý, tak se... A zase z druhé strany, když to vezmu, i alkohol je pěkný svinstvo. Hmm. No ale ono, spoustu lidí třeba bere drogy, nebo jako si dává ty čáry kvůli tomu, aby jako vydrželi. To není, jo, že máš na tom úplně to jako hnedka jiný stav, jako, ale ne, jo. Vydržíš víc chlastu, ale hlavně vydržíš díl, že u těch lidí je normální končit druhý den v 10, ve 12, jo, po obědě. No, je právě jako normální boostra, v skupinách lidí. Vypít si boostra a šňupnout si ho taky. Ale pak, vole, ten druhý den jsou v takovém, jako, že se s nima nedá pořádně mluvit. No. Saláti. No, jako za mě ty afterparky se absolutně nevyplatí. Agrese prostě a tak, jakože někdo má ty dojezdy v pohodě, někdo je nemá v pohodě prostě. To je fakt člověk od člověka. Takže prostě se řekněte ne drogám, a teďka, si boostra, vole. Teďka, když jste třeba dělali ty blow upy nebo tohle, tak se s tím začali setkávat víc, když pořádáte ty akce. Že? Ne, my už se s tím 3 roky, to pro mě není nic překvapujícího. Jo? A tak jmenuje se to blow up. Každý, kdo se hýbe v těch, já nevím, co to znamená blow up, já znám jenom práci. Blow. Nic, prostě blow si daj. Jo, takhle. Job. Job. Ne, tak to my jsme vymýšleli po té tour, že jsme chtěli udělat tu party. Jak máte jsme, rádi blow práci? Jak byste... Ale ne, tak jakože oni nám říkali, ty vy jste jako blow upli. Jakože víš, že najednou, že jako vystřelí. A blow nose už byl zabraný. Takže jako bouchneš. Jo, no, bouchneš, to už jsem, no. Díky, že jste to doplnil, já jsem nevěděl. Takže tak no, to vymyslel poděv. No, Tome, ty vole, mi ještě vole, to Tomáš dělal Swagly Fashop, vole, do píč. Poslal to totálně, vole. Já jsem si to říkal, že jsem se viděl teďka v pátek. Včera říkal, já jsem tam nic nepotral. Říkal on, ty vole, nečekal jsem, že tam budou chodit lidi, víš co. S těma jdem, vole. Pojď. To už je strašně dlouho, ale takhle se znám vlastně s Tomem a to ještě dělal pro DJ Viče. Mm-hmm. Že tenkrát, a s tím už nic asi nedělá, ne? Už moc ne. Ten DJ Vič není už nějak aktivní asi moc. Tak... Jako je, ale ne tak, jak byl dřív. No. On se mu staral o merch a takovýhle věci. Takže... Teď se stará, teď je vlastně takový jako zaměstnaný u nás, takový náš manažer, no. Nám dělá jako komunikaci, kterou třeba dělat nechcem. Produkční věci. Jakože házíme na něj takový ty věci, které třeba... Tak kredit tobě, Poděsovi, že dělá práci, kterou nikdo jiný nechce dělat, takže to je nebo dobrý jako, mít takovýhle. A my bychom ji chtěli dělat, ale už na to není jakoby ten čas. Ne, já bych ji nechtěl dělat nic. Jako tak se mi nechce, takže... Ne, to vždycky říkáme, někdo něco posere a my, Tome, prosím tě, můžeš mu napsat, vole, že to stojí za píč, že mu nezaplatíme. Doufám, že na tom není jak Barry, vole, že to musí vždycky odparkovat třeba. Ne. Ten bere peníze. Ale Barry se má taky hezky prostě ve své podstatě. Co, zeptáme potom na streamu, vole, ať to řekne, vole. Barry, ty vole. No, co vy, drogy a zábava, jak se na to koukáte, jako? Dokážete se bavit, ty vole, bez drog? Jo. Tak co to melu, jsem debil. Sám nemám, já nemám zkušenosti s drogama žádný, ale jako třeba i bez alkoholu, že jo, jsou lidi prostě, co se bez pití ani piču, že jo. Ale vlastně podle mě, když si to zkusíš párkrát, tak zjistíš, že jo, to vlastně třeba, jde. Jo, třeba Nikos anebo Poděs, oni se do toho dokážou, jako někdy Poděs, ten vůbec nepije třeba a on je na tom hůř než jako my, když jsme opilí. No, tam to, začne to bys řekl, že je ožralej. Prostě. On tam začne tancovat, on nám říká, co dělá, ty vole, kolik a nemůže třeba přestat. Když si uvědomíte, že ostatní jsou nalitý, mají úplně pít, tak vy vůbec nemusíte ani kalit, protože oni poznají hovno, jestli pijete nebo to a jedete. Co ty, Janko? A tak tomu úplně nechci vyjadřovat. Janko, to je otázka. Kdy... Co ty, Kubo, a pařby? Byl jsi někdy na pařby, kde jeli i drogy? Nebo jsi jenom alkohol, když už jsi někdy byl. Drogy jenom doma. Tak já jsem nebyl nikdy jako na party, no, v klubu, že? Co, přestaňte, vymýšlet, Vojta Korytenský dělal party, byl jsi tam? Jsem byl schovaný ve VIPčku, on byl řízky. Jest, ten nejlepší věc. A řízci, že tam byl Hans a ostatní. Tak. Řízci a bude řízky. Já nemám co k tomu všechno. Dobře, byl jsi třeba někdy na party nějaký, nebo pozval tě nějaký kámoš, nebo takhle? Že prostě jsi byl toho svědkem, já nevím, že prostě hej, ty vole, přijď, bude tam něco dobrýho, víš co, jenom řízky. Tak můj kamarádi taky tohle nejedou, že jo? Takže, no, takže... My jsme teď byli hrát ty vole ping-pong. Já nemám moc ping-pong. Ne, fakt jsme byli hrát ping-pong prostě, s kábrama. A co jsi měl za pálku, ty vole? Jsem hrál rukama, takhle. Jsi říkal tenisovou raketu ve futrálu, museli mu dát, aby vole, měl čimpinka, ty vole. Já se nemám jakoby jak dostat do této společnosti, že jo? Jako v Praze to jede hodně, ale tak já se jedu 11 spát a no. Je pravda, že my jsme dělali party, bylo tam pár pražáků. A ty jeli. A já jsem, pro mě to bylo úplně překvapení. My tam jedeme, vole, ty pivka. A je vidět, že ani v boru si nebyl dlouho venku. Tak hele, v boru je takových smažáků. To je strašný, to vidím, ty vole. Že dokonce jsem na týpka, ty vole, řval, vole, před půl rokem, vole, z okna.
na dětském hřišti si dávali mé pikoty, vole, na lžíci, kámo, na dětském hřišti. Na lžíci. Odvarny, no prostě si tam nahřívali nebo něco. Tak to není piko. Alobal, promiň. Alobal. To furt není piko. Pouč nás. Co to je? Hrák. Hrák. Jo, tak to je ještě horší. To je ještě horší. Tak já se v tom nevyznám, promiň, omlouvám se. Nahřívali si tam prostě něco místo a stříleli si to pak do nohy, protože Borka si vyhrnovala sukně něco a oni to jako nějak dávali. Hej, jakože mi taky, já jsem v tom bodu třeba... No prostě se... Tak se sebe jde do píče. On tam začal žuvá, vole, prostě jak mi uřízne koule, ty vole, a tak dále. Hele, o dva dny pozdějiš, on byl na tom dětském hřišti. S tou Borkou, s dítětem. A ještě tam byla jako asi babička toho dítěte prostě, že jo. Kámo, já jsem takhle koukal z toho okna. A on jak kdyby měl nějaký šestý smysl se kouk takhle nahoru, prostě ne. A prostě oční kontakt, víš co, říká, ty vole, dojdu dolů a řeknu, ty vole, tak dneska jiná zábava, koukám tady na hřišti. A Pavlis už vytečený ospot, víš co. Ne, ne, on normálně to řekl tý Borce, vidíma šli prostě do prdele, víš co. A vy ho asi budete znát tvojí hlavu v tom okně, ale já neznám, prostě, jak ty lidi mají. Ale nejhorší prostě na, vidím, pro ty oni děti. Chodí hrozně rychle, Jo. Takhle poznám, že prostě ten týpek nějak. Takhle servát nechceš. Ale jsem... když děláš sekuritáka, tak ty pikaři jsou nejhorší, co můžeš. Vydrží asi strašně, ne? A ty, já jsem třeba jednoho Borca vyhodil třeba 18krát. On se vrátil úplně ze stejnou energií a ty chápeš, ty ho vždycky dokážeš porazit, že jsi silnější, ale on má úplně stejnou energii i za hodinu, i za dva, i za tři. Necítí bolest, necítí unavu. 18krát. Jako jemu se třeba pověsila jako přítelkyně na nohu, ať už toho nechá. A on mě takhle tahal za sebou přes ty kaluže, bylo mu to úplně jedno. Do Horovek vlastně chodím venčit pejska vlastně. A loni jsem tam vlastně šel jednou venčit, napočítal jsem 23 měšních stříkaček vlastně. Ty krávo. A napsal jsem vlastně na Facebooku. Jo, vlastně. Jsem tam vlastně psal a normálně hoši za dva dny tam přišli všechno uklidit. Jenomže prostě vysvětlíte teďka hezký počasí, je to tam furt. A to je prostě ty měšťáci a ty oni tamhle řešejí, že někdo, já nevím, úplně banální věci, že špatně zaparkoval nebo to, ale aby řešil zajistý věci. Ale v tom boru je to fakt horší, co? Práce. Hele, strašně, strašně. A hlavně vidím jako lidi, spolužáci třeba mýho bráchy. Jo, starší už. I my naše vidím, kamarády. Kterým je jako... 35, 630 a jsou to trosky jako svý, ty vole. Úplně si říkám, do pí, ty vole. Tady ty mě šikanovali, jo, zdi, ty vole. Co jsem zažil šikanu ze staršího brácha, vole, to také, vole. Mě taky šikanovali hrozně, ty vole, já jsem byl jednou domluvený s jedním klukem, který mě vždycky mlátil a mě hrozně vadilo, že jsem nevěděl, kdy to přijde, tak jsem se s ním domluvil, že každý ráno v půl spí před školou u takovýho baráku mě zbije. A dneska, čau Kubo, můžu na blow up, ty vole. Dneska je to úplně poslední týpek, kdykoliv nás vidíte, vole, tak utíká pryč. Protože dneska je za to ten kotlár security a ty jenom takhle kejvneš a oni vědějí, vole. Pokud... A to je nejlepší věc, co jsem dneska slyšel. Jo, to bylo hrozný. A mě to, pak po měsíci nějak ne to jako přestalo bavit, vadilo mi i to, že jsem věděl, kdy to přijde. Tak jsem takže to nepomohlo. Tak jsem to jednou vzal okolní jako ulicí a viděl jsem, že tam čeká. Říkám, OK, tak zítra to zkusím se s mým starším kamarádem a ten mu to tam šel jako vysvětlit, no, další den. Ale on tam prostě čekal každý půl osmý stejně. Jo, hlavně, že neměl zmušil, ten, tam měl ten mezikrok, že místo toho, že by si šel rovnou pro toho většího kamaráda, tak nejsi se domluvil, ale 8.30, jo? Ne, 8, ne, 8.30. Jsem hledal řešení, no. A to bylo prostě, mě vadilo, že jednou to bylo na chodbě ve škole, jednou jsem šel ze školy a on mě čapl za batoh a hodil mě prostě do bahna. Mě vadilo, takže jsem prostě potřeboval být na to připravený. Že třeba 8.31 kopačko do kuli, 8.32. Vždycky začalo stejně, kopačkou do prdele. Pak mě faskoval. Ty jsi přišel a on tě kopnul a ti facky a šli jste do školy. Jo, pak mě třeba hodil ještě na zem. Čau, zítra zás. Tahal mě po zemi a pak, vole, stačilo mu to na ten celý den. A řekl ti, zítra zás. Pak mu to stačilo, no? Ale. Takže byl férovej, aspoň. Jo. Dobře, byli. Proto nejsi placený furt, vole. Takže Kuba, vole, nervózní. Co, Kuba, máte písemku, jo, ne? To si prvej prask. Jak jsou ty děti ze zkoušení, víš, že bude písemka, vole, ve škole, zkoušení u tabule, vole, a Kuba, vole, dostala do... Kuba měl zkoušku. To jsem ani nevěděl, ty vole. Ne, ty vole. Každopádně Kuba byl takový ten typ, no, takový zrzeček kudrnatý lásky. Já si to nekážu představit, že jsem šel, hele, prosím tě. Ty už nemáš kudrnatý. Půl osmý ráno, prostě, máš? Už nebude to lepší, nezbuchy. Tak teď mám. Teď mám rozcuchaný vlastně. Co myslíš, že najednou by se mu narovnal? Máš nějaký, ty vole, no? Ne, já jich mám jako hodně, ale teď mám kšiltovku, jinak chodím fakt bez kšiltovky. Tak šikanovali kvůli kudrnatým vlasům, tak se začal třeba žehlit, vole, já nevím. Jsem byl hubenej, uši prostě takhle, už víš co? Hubenej, nebo co? Už nejsi no, jako už jo, takhle. Ale jsem v lepší formě, než jsem býval kdysi, že jo? No takže chci říct, že v boru je to hodně spikovaný, mě to jako svině a vlastně nechápu do píči, kam se ta společnost ubírá. Vlastně to tam miluju, ale. Jo, já ten bor za to nemůže. Jo. A já jsem rád vracím. Tam není, chcete, nikdy není chudoba do pí, taková, víš co, aby to takhle ty lidi dopadli. Co jako rezignovali na život, ty vole, jako?
A tak chce to určitě víc lidí, kteří to myslí dobře s tím městem a kteří tam proto něco budou dělat. Proto nechci odejít. Kulturně, že jo, nebo to. Proto jakoby, víš co, hodně mých spolužáků, ty, že naprosto skoro každý 90% šlo do Prahy, do velkých měst, prostě utíkají za kariérou, za vším, nebo, ale já chci pomoct rozvíjet to místo tam, kde žiju, protože já chci, aby se to někam posunulo, aby to bylo hezký místo na žití a tak dále, že jo, takže mám nějaký plány, kurva. Ne, ale hezky. Třeba můj, vole, spolužák ze základky, Tomáš Mašek je teďka místostarosta, že jo, nový oboru, jestli ho znáte. Je ten, co říká. To mladý kluk, týpek, jaký dělal všechno možný a teď je místostarosta, že to je basketák, sport prostě, taky jako hodně chce rozvíjet tu sportovní aktivitu a to. Tak asi už byl i starosta. Starosta je učitel, ty vole, ze střední, můj, ty vole, Dvořák. A myslím, že stojí za hovno. No, tak víš co, už je to asi pátý funkční období, vole, nebo tak, jo. Taky ten člověk vytichne trošku asi podle mě. To je nebezpečný, že někdo dlouho v té funkci, víš co, máš takový ten svůj píseček podle mě, zarytý kole, no, jednáš furt se stejnýma lidma a všechno a už to pak chodí. Tak co, už ten tady dlouho, poje něco, si myslím, že to tak funguje. Určitě. Teď jsme odbočili. Ty jsi říkal, že jsi pil 0,7 vodky na X. Já jsem vždycky měl rychlý starty, protože mě posralo na pár, jak se to pomalu rozbíhá. Vím, že někdo si to užívá, já jsem to úplně nenáviděl. Já to nenávidím, z duše to nenávidím. Na poslední party byli jsme ty čo na Entropic party, vole, v Praze a já Janko tam jel, vole, exoval vodky. No, protože já jsem tam byl na Entropiku a ptám se Denči, hele, půjdem večer domů, mám můžet se udržovat střídlivě, abych řídil. Ona jo. A pak asi za 2 hodiny, hele Janko, ty se úplně nudíš, mě to sere. Tak si dej panáka. Říkám, ale tak když už jsem panáka, tak už kalím. Ona, jo. Tak jsem šel na bar, dal jsem asi 5 hnedka za sebou, jo, pak no. V druhém kole jsem dal další 3. Artix, takže... ty vole, on dal za sebou 4 vodky, to jsem nikdy neviděl. Zrovna Artix, to se brzdil jsem nevěřím. To pivem, že jsem byl třeba na 8 panákách asi za 3 minuty, ne? A pak ta Denča, hele, jsem si to rozmyslel, abych šla domů. Ty krám. A ty, tak jaká byla tvoje reakce? Tak smula pozdě. Tak jsem šel za Artixem ještě dál kalit. Jsme ještě skončili na balonech a tak dále. No. Ale co se týče těch flašek, tak jak jsem nesnášel ty starty, tak já jsem si za mladí vždycky koupil 0,5 litra, to jsem prostě vypil a zahodil. A šel jsem. To bys měl MD dokud... už, ne? No právě, že vůbec. Hele, 0,5 litra jsem měl jako na ladičku, 7 jsem měl větší na ladičku a litr to už jsem se jako potácel a byl jsem takový jako prostě ožralej. Ale dokázal jsem vzít 7 prostě takhle vypít a zahodit. To jsem dělal jako běžně, já jsem tím byl právě známý, že prostě v té skupině všichni, že hele, čum, Janko, co jde udělat? Jsem přišel, vypil ho. Paši, co vám mám říkat? On skákal z mostu, že se sám přivázal za lano a skočil. Jo, to vím, no. Co vám budu vyprávět, tohle při tom chlastal se nic. Já jsem dával a u toho dal 7 vodky, když letěl dolů. Já jsem chlastal 2 decky takhle, nebo decku prostě na ex panák, nebo vodku prostě celou, aby byl najebanej. Ale víš co, byly to 2 decky, ne? To má... prostě. No, byl jsem hned a už, ale ty vlastně jsem nebyl tolik, ten tak dělal kotovou mladý, po schodech. Tak jsme šli v Boru, vždycky jsme šli do Heidi nebo tak a šli jsme po nejlevnějším, nejsilnějším alkoholu. Takže jsem si dal ten absint nějaký úplně nejvíc shitovej, ty vole, nás rozbil. My jsme vždycky kupovali u Vietnamců squash. Ty vole, to je sladká sračka, fuj. No, to je strašně taky, ty vole. Prdele, no. Třeba jsme šli do lesa, víš co, nebo to. Já jsem vždycky dělal... V Horovkách bordel, vole, to byli vy? Ne. Chodili na Lesnou. Jdem na skoš, mami. Já jsem vždycky jenom hejbal tímhle s tím a nechal jsem to pít jenom Marty, jo. A mě pak jak říká jednou, ty vole, ty vůbec nepiješ, nebo to? A říkám, ty vole, já že nepiju, tak jsem extnul ten skoš, ty vole, šel jsem si lehnout, no. To už není, ne. Jo, je, teď nám to koupila nějaká faninka, přijezla nám to na tour, no. Ty vole, tak to je ústý, to je dobrá nostalgie. To ty Vietnamci někde měli ještě zapadlý, víš to, těch 15 let v té večerce, a ty to našel. A vždycky, a ty si ukázal na tu flašku aj. Ale že jsi, měl jsi ten bagel, že jo, hned to tam musel strčit, vole. A... ty vole. Nám takhle jednou nechtěli prodat rum prostě, kámoš něco řekl v tom ve večerce, a se na něj nasrala a nechtěl mu ho prodat. A když tam šel kdokoliv jiný, tak ne pro něj, vole. Já měl kámoše, co chodil na akce a na diskotéky i douka, prostě s batovým plným piv, že jo. A prostě občas byl tak banej, vole, že prostě spadnul třeba, že jo, a to slyšíš, vole, když ti spadnul batovým plným piv, vole, začneš všude to pivo, vole, střepy všude a on se vždycky jsme začal jako by nic. Zajímavý, no. Každopádně zdravíme všechny starousedlíky a obyvatele Nového Boru, našeho rodného města. A jaký vy máte pocit, že se tam teďka takhle vracíte teda? Jste taky odešli do Prahy, vole, nechtěli jste budovat tvé. Proč není, vole, blow-up v Boru? Hele, my jsme asi, třeba? My jsme tehda petovalo jak svině. My jsme tehda asi spíš neměli moc na výběr, když se nám vlastně rozjela produkce. My jsme se dřív živili tou produkcí a pak když si řekne, že jsi 3x týdně v Praze autem, že za měsíc tam skoro v Praze zaplatíš nájem. Tenkrát, no a to si skoro v Praze zaplatil za to nájem, tak jsme si řekli, že jdem tam.
jako já už bych teďka v Boru nebydlel, ani bych se tam nevrátil jako bydlet, ale strašně rád tam jezdím. Já tam hrozně bude 30, rád. Vole. Nebo ještě ty smažáky v té Praze tam chtít furt. No jenže právě, že v Praze, v Praze já skoro vůbec nepotkám žádný feťáky. Vy nejste v tom centru moc? No obecně já bydlím v Holešovicích na Letný, to je hrozně jako pro mě hezký místo. Tam je takový čistý, už ten Holešovice už nejsou co bývaly. Hmm. Tam to strašně vyrostlo hrozně moc budov. Spíš tam Boru, tam přijíždíš, ty vole. No když spíš přijedeš do Boru, tak hned prostě vidíš pět lidí z toho, z těch pěti už dva byli feťáci. A když jdeš do tyhle do hospody. Ještě jsme se dlouho nepotkali, ty vole. Zbyl které jako. Právě se hrát, že to mluví o mě, vole, ne. To je Pavlis. Jako někde je to úplně super přijet do toho Boru. Ale já miluju třeba Jelení skok a ty lesy, já se jako rád chodím tam projít. Já jakoby miluju Klíč, já bych nemohl. Jo, Klíč miluju, no to já taky ne. Na Klíč je pro mě úžasná věc a Údolí samoty, prostě Radvanci, takhle to tam mám rád. No a co byste doporučili za podnik teda v Boru, ty vole, co tam vůbec je? Born. Born jednoznačně. A nikdy jsem tam nebyl na pivu. Je to že bylo vždycky tak narváno, že jsem tam nemohl dát pivo. Takže si beru pivo domů vždycky, protože borský pivo je úžasný. Jo, takže Pivovar Born. Pivovar Born je super a teďka jsem byl poprvé se podívat v těch Krušovicích, protože to nějak zrekonstruovali a má to nějak nový majitel. To je pod Teskem tam? Pod Teskem. A byl jsem fakt nadšenej, no. Třeba Speed už stojí za hovno. Jo. Všechny tam jako víte, že tam gaský hospody jsou. Ale to je tím, že tam už nemám nikoho, s kým bych tam šel. Tak můžeme někdy kluci zajít na pivko, půjdu rád. Můžeme do toho Bornu právě. Okay, půjdeme do Bornu, najme se, dej i burgery nějaký, že nebo něco. Jo, jídlo mají super, dobře, jídlo mají super, no. Okay. Ale pivo je tam určitě nejlepší, no. No, je to tak. Ale to, to jinak je to bída tam, jako s těma podnikama, nebo to. Lidl je dobrý. Jo, nebo kafe na benzínce s parkem, víš, to je bomba. Ty vole, tam není moc příjemná obsluha v Boru na benzíně, tam nechodím, ty vole. My dřív, když jsme jezdili z těch plesů a to, tak vždycky jsme se tam zastavili a oni třeba neměli ty parky, oni se docela dlouho ohřejvají, že jo. Jsme si vzali telefon na tu paní a ona, tak já vám zavolám za 40 minut, až to bude ořádný, tak jsme se tam zajeli, víš. Nebo jsme jeli z plesu a už jsme rovnou volali, že jo. Dejte nám tam parky na ty benzíně, my tam přijedem. No přijede, už byl pár kiltový. A ten Barry uhnil, já to udělám tady, vole. Teď už jezdí Barry, vole, já musím, vole. Jak mají svýho parkaře, protože tady, vole, nebyly hotový parky, tak si museli, vole, vymyslet job pro kamoše. Tak víš, jaký to je pruser, když máš v noci po party hlad, jo. Kam v noci nemáš jíst, ty vole, no já vím, já to vždycky pak lituju, že jo, ale máš hlad, vole. Vidíš, oni to vlastně litují, ty už ani nelituješ. Já tak napůl občas. No, a to je nejhorší, když se dáš, když máš hlad, asi burí to loko, to je jasný. Káťka jim zdravě a tak no. Kubo, co máš za problém s Láďou synem? Ty něco? Jo, já se asi k němu nechci vyjadřovat. A kdo to je? Počkej, to je ten, co psal těm nezletilým, to je jediný, co... Jo, on teďka, jo, my jsme měli spolu už dřív nějaký kleše, pak to bylo dobrý. My jsme se dřív nějak jako bavili a teďka... Janko šel domů, že to sere. Janko slyšel o těch drogách, tak dostal chvíli. Na malou. Zívá, Janko to lívnul. Já se k tomu nebudu vyjadřovat. A on teďka prostě jenom vytáhl něco z nějakého našeho vlogu, co jsem tam řekl jako vtipně, podal jsem to vtipně. A on to řekl s hrozným podtónem a udělal si z toho reelsko a z toho reelska úplně vyzní, jak kdybych byl něčí prase prostě. Tak jsem řekl, že se k tomu nebudu vyjadřovat, je to zbytečný. Já jsem chtěl dát jenom... OnlyFans. Jo. Já jsem chtěl dát jenom na Instagram, jako přesdílet to a napsat. Kuba taky zná. Lenka Jeřábková. No. To je nějak, ukážeš na mý? Já jsem tam... OnlyFans. Já jsem tam řekl... Lenka Jeřábková, ta má k***a, kde byl. A jakože řekl jsem to vtipně, v tom videu je to vtipný a on to řekl jako... On to tam řekl, jakože chápeš toho, co pochválíš jako prsa a tohle, jako, nešokovalo tě to. Právě, že ty ve, dostal se zdál než on, víš co? No já jsem to chtěl přesdílet a no nebudu to ani říkat. Teď on měl nějaký kauzy, kde psal... No právě, já jsem... Už z toho jadu, principu by se zavědět. Já jsem to chtěl přesdílet a napsat jsem, chtěl jsem napsat vůbec jako... Já vůbec neznám, že měl nějaký ten podcast. Tak to uvede na pravou míru, nejseš žádný prase. Ne. To říká kde kdo, holce. Já mám trošku. No a jakože... Ona měla pěknou tu... Jo, měla já. Za kolik euro to zjistíme? A nejezdí, kámo. Viděl. A ty jo, asi třeba. Čára života. Já ne, ale viděl jsem. Můžete mi to pak ukázat? Hele, já oceňuji, jak on přišel teďka a ví, o čem se mluví. Vím, já fakt... Ne, ale jenom proč jsi žil... Protože on čel za dveře a říkal, ty snad to byl problém. Usekl jsem hovno v půlce a utíkal jsem. Šel, já se rychle vrátil. Ale mě to reálně zajímalo, já jsem právě viděl ten synovo rozhovor a říkám, s tou holkou, jo? Jo, já si říkám, hej. On jí měl přímo v podcastu. To bylo utrpení, ne? A já si právě říkám, hej, fuck it, tak dobrý.
Tak jsem pogooglil, je. Je? Hm? Ale je. Tak to musím vidět. Jakože, no a ona to brala jak recenzujem. Jako, ona jako v pohodě reagovala to v tom videu. Řekla, a víte co, uděláme to jak steak, zrecenzujem to v bonusu, pouze pro členy a na Hero Hero, yes. Tak, tak. Se to dělá dneska, děkujeme moc. No, mimochodem všiml jsem si vlastně, že hrozně teďka poslední dobou se probírá Tyler Durden. Mm-hmm. Vlastně to, taky, to taky všude skáče. Teď. To byl taky reper, ty vole, neplánovali jste, že ho pozvete na akci, ať vám tam něco zarepuje? To by ocenilo hodně lidí, ne? Tyve... Chopil má strašnou fanbase. No, nevím, nevím, no, ale spíš o něj, okolo něj je taková ta aura, víš, ta nostalgická. Že jen udělal pár jako dobrých věcí, víš, a ty lidi to mají zafixovat. Jako je legenda, určitě, ale nemyslím si, že je teďka fajn si na něm jako dělat nějaký jako čísla nebo to. Ale teď, co jsem pochopil, někdo s ním točí teďka. Jo, Sinaj. Ne, ty podcast. Lidi, to mě starají, že jo. Nějaký týpek s ním furt točí nějaký videa, furt mi to skáče, nebo já jsem viděl jedno a od té doby mi to skáče furt. Ale ty věci, co vydal, jako byly na píč. Jako to si bude, já nevím, teďka. Mě to hrozně jako... Tak mě to přijde takový dětský rap, takový to, co je po kojičku, ne? To bylo hrozný, já nevím, proč má takový hype. Jakože to nikdy nebylo jakože nějaký tracky, že by a propadl. Ne, tam, tak, tam se to ani nedostalo prostě do takový, tím on dřív jako začal fetovat a... A on dřív odevřel takovou tu, jako Fet. Udělal tu Takže novou vlnu. Takže teď to můžeme říct, co je lepší, začít fetovat nebo rapovat nejdřív? No, tak nevíme, jako je podle toho, co fetuješ, víš co? Tam nevíme, jak to u mě. No podle mě, no, asi to šlo ruku v ruce, no, ale tak buď dáváš kokain nebo párno, vole. Jako. Jsem překvapený, když jsem teďka vlastně viděl, jakoby on vypadá hrozně ten týpek, Filip Štípil se jmenuje, nebo jak se jmenuje? Mm-hmm. Jo? No, počkej, nevím, Filip? Filip nebo David? David. David. Štípil, David Štípil, omlouvám se. Tak já jsem si myslel, že ten člověk už ani nežije, nebo něco. Jo, a ty. Tři roky zpátky s ním byl takový slavný rozhovor. No, s Gnosisem, no. Byl hrozně, jakoby, ten kluk. To už je pět let, podle mě. Pět let. Jsem no. Tak to letí, jak se mě somlouvám. Tím Tylerem. No. Jo, a úplně, přece, ty vůbec nevíš, jaký byl real, vole. Pět let. Já chci Lambo, něco tam. Lamborghini, jsem řekl, přece. A měl ty brejle divný, nebo co to bylo. Jo, normálně takže až jako na ulici v Praze. Jo, já jsem taky potkal, on normálně jde, vybírá, vole, koše a tak. Je to vlastně jakoby ale smutný, co s tebou drogy udělají, když, pokud byl talentovaný a měl na to dostat se třeba někam v té muzice a vím, že on tenkrát, když ještě, to ještě nebyl Izomandias, se jmenoval ještě, jak jsem se jmenoval Izomandias? Logic. Ještě tenkrát, že jo, tak s ním dělal nějaký freestyle v rádiu nebo takhle. Jo, tak to z toho je to taky jaký legenda. Takže drogy jsou špatný, no, může se to zlomit, že se z toho nedostaneš. Ale ne? Víš, a ty lidi pořád v těch komentářích, já věřím, že on se z toho dostane, že on na to má. Jasný. On by třeba Bale byl jako dobrý. Kdyby nefetoval. Jasný, kdyby to právě, jenom, že potom už myslíš spíš na tu dávku, ne, než na to, abys To je smysl tvýho života. Já bych teďka říkal v tom rozhovoru, že jsem viděl nějaký výstřel, že říkal, že už dává teďka kokain. Jo, že už něco lepšího. Ale vlastně jakoby OK, tak ten rozhovor ještě uládí jako pochopím, ale spíš jsou horší ty lidi, kteří se ho random točí na ulici nebo v tramvaji. Ale sorry, ale nevěřím, že někdo, kdo jako pikoval, přejde na Karla, to je jo, totální hovno. Bude slabší, že jo? Je to o tolik slabší, že většina lidí, co strávila pár týdnů života na piku, ti už navždy do smrti bude říkat, že koks nic nedělá. No jest. Doživotně ti to přijde slabý. O tolik je to silný. Jednoho takového znám, no. Dost často jsem s ním točíval dřív. No. Takže vím, že ty lidi podle mě si sami jako nepomůžou. Nikdy nepřijde ten moment, že si řekne, tak dneska dost. Na to, a já. Jako pár lidí to udělal, ale je to těžká menšina. No. Zajímavý, no takže neplánujete Tylera. Pojď si tady hodit song, feed, přijdou nám tady tvoji kámoši z ulice, koupej si kámoši, ale si... Ne, jako určitě, ne, určitě my nemáme rádi se přiživovat tady na těch bizárech. Nebo nechcete tady. Prostě jenom proto, že hej, přišlo by na něj tisíc lidí se kouknout, jak to bude vypadat? No, ne. Předskokan Izomandiase. Ne, už jako takhle jako pár lidí třeba jsme já se omlouvám, vím, proč mi to vyskočilo, protože někde mi vyskočilo, že... Volal asi Izomandiasovi. Jo, budou dělat nějaký track nebo něco. On mu řekl až něco, já nevím, co to bylo. Byl to nějaký záznam z live streamu a on tam Izo k tomu něco říká, no. Nevím teďka, co to bylo přesně. Matrix se tam nebude, to nic třeba. Ty vole. Jo, dělá stěhováka. A předtím jezdil na kole, kámo, že měl jako, fakt jako takový starý horský kola a on byl schopný na tom dojet třeba do Itálie. Proč Matrix není v tom v Clash of the Stars? Takový asi legend. Už to není. Mimo Tyler Durden, to možná bude ty pičo. Že by dali to. Jako pikaře proti sobě, kámo, víš? Kámo, ale kdyby byli zrovna on, tak to by byl fight století. Jo, no. Jakože fakt si daj a v tu ranu nabíjel sebe. No co klíč, dám ti klinč. Ne, kámo, ale jakože víš, ta verva, oni by tam šli třeba na smrt. Protože tom, co nevzdáš, to se prostě nevzdáš. Kdyby dali úplně kufr pika k tomu, kdo vyhraje.
Nebo jenom takovej ten klaunský nos a byl by plnej, chápeš? Nebo mohli dělat zápasem, víš co? To podle mě ani nedělaj, vole. To tam určitě. A on by měl dobrý nick, tam by si chtěl to Poseidon Vltavy, vole. Víš co, kdyby. Poseidon Vltavy. No. To je jeho album, nebo tak písnička. No. A teď tam byl nějaký král Berouna, že jo? Jo. Jo. By mohli jít do sebe. A. To nevím vůbec, kdo je, jako, ne? Já taky ne, ale ten, tam už jsem to je ten, ne? Nevím docela, jako. Ten prej tahal auto zaháklý ze svýho pindoura. Ty vole, prej. Dělal úplně všechno, co bys dělal ty. Jako, kdyby jsi to řekl, jak se řeknu, normálka prostě. Janko parkoval, vole, co, jako, co ti to... A takový, že co ti dodalo? Hele, půl centimetru na dolku. To je platí. Já, stálo to za to. Ach jo, ty vole. Jsem nemohl jet, vole, bez těch značek, musel jsem to odtáhnout. Každopádně, líbí se mi teda, že máte takovýhle nadhled nad těma věcma, že vás vlastně v podstatě to, co děláte, nesemlelo, že právě nejdete jako, že hej, musíme se víc bavit, musíme přidávat na bizáru, musíme to dělat atraktivnější a spadli byste do takovýchhle věcí, je to ústý. Mám z vás radost, že jste jako dospěli takhle do tohohle toho. A měl nastavený vždycky. A o to víc to jako cením, víš, prostě je to skvělý, jako, že i když teďka jde ten úspěch vlastně nahoru, tak nejste nějaký takový, vole, píčcové, co to jako, co je to jako svičlo, víš? Dřív, ne. Jsou na tom stejně, víš. Jo, mně přijdete furt ty stejný kluci z toho oboru, jako. Jo, to jsme podle mě. Nejenom, že jste z toho oboru, kurva, jako, víš co? Ale jednu... Já nechci, aby to znělo debilně sentimentálně, ty vole, takhle, jo. Pozdě. Ale prostě vím, jak jsme se vídali, všechno, víš co, každý jsme se někam jakoby dostali, dopracovali s svýma aktivitama, tím jsme dělali. A mám to hrozně rád a přijde mi, že jste fakt jako jedni, asi pro mladý, kdyby se mě někdo zeptal, ty vole, koho by měli sledovat jakože na nějakou inspiraci, jak bych řekl, asi vy prostě. Jsme. Protože vy jste nešli do fitka něco budovat, vytvořili jste si nějaký produkt, vole, nezačali jste, vole, dělat truhlařinu, stoly a něco takový, jako víš. Vy jste, kámo, vy jste udělali biznis z toho, že jste že se bavíte. Že jste prostě točili videa ze z vašich, ty vole, parties a tak dále. Úplně opak. Teďka ty truhláři doma úplně, co děláme za ale většinou vidíš takový ty startupový články, víš co, začali jsme dělat, vole, tady stoly, tohle nikdo nedělá, tady, vole, já nevím. Jo, ty zaplacený, vole, vždycky to tuž tu. Jo, prodáváš tisíc pánviček, vole, týdně. Chceš být na Forbesu, si zaplatíš na mé článek, není problém vůbec. Ale lidi na titulce Forbesu strašně často se ukážou být jako úplný zmrdi. Jo, podívej se zpětně. Investor, ne? Nějaký, jo, však majitel FTX-ka, pak tam ta s tím, ježiš, s tou kapkou krve, jak se to jmenovalo, Soranos. To vůbec ne. Prostě strašně moc lidí na těch titulkách, jo, pak byli totální skemeři. Vím, co myslíš, ta Borka, jak byla odsouzená. Elizabeth Holmes to byla? Myslíš, ano. Borka. Jo, jo, ty vole, strašný případ. No. Ty vole. Ale to třeba to, jak je ten český, to Czech Crunch, ne? Prostě no. To odevřeš, ty vole, a říká, tam si chceš přečíst nějaký zajímavý článek, ale všechno to vidíš, že to jsou zaplacený, prostě víš, že tam všichni popisují ten svůj hrozný úspěch. Jo, ale... Oni z tohohle žijou, ty časáky, ty biznisové věci a takovýhle. A to škoda. Takže kluci, klobouk dolů, fakt z vás mám radost. Ty vole, a je to hustý, já chci vás vidět za 5 let, kde budete. A říkám vám, že si myslím, že budete s Tylerem. Když se vezmu takhle otvírák nebo takovýhle nějaký velký akce. Ten už bude mrtvej. To jste vy prostě. Třeba se Serem Tour stane festival, no. Nebo... Jako nám už se i stalo, že nám přišla nabídka jako od festivalu, aby jsme tam udělali vlastní mejdan. Vlastní stage prostě něco. No, jako jo, takovou after party, no. Jakože už nám takhle píšou lidi, no, ale uvidíme. Si už můžete vybírat. Teď už některé věci, jo, no. Hustý. A Gigi Boost jenom jeden. To je pravda. A Slovico taky. Že není s tím. Všechno ostatní jsou... Řekl ani jednou Slovico? Bender. Řek ne, ale vy jste furt mluvili. Řek. No, měli jste vlastně loni na tour Kelina, velký přední interpret, asi možná teďka jeden z nejposlouchanějších s Viktorem Šínem, to je album, asi teďka to trenduje, ne? Nejposlouchanější je Kelin, no. On je teďka i Kelin nejposlouchanější. A přes 700 tisíc. A byl Viktor Šín, že jo? On ho předběh? No, Viktor podle mě ani neměl tolik. Kelin vede... Oni měli okolo 400, tam ho Kelin jako... Od toho popstaru vede Kelin. No. Jako je tady Red Z, no, který má jako nejvíc, ale on je globální. A to se mi třeba vůbec nelíbí. Tohle, jo, má takový svůj styl. Red Z je zajímavý, ale třeba Red Z zase nemá takové jako... Normální věci. Nemá tady tu fanouškovskou základnu tak velkou, no, že prostě... A víš, když si vezmu jako ten rap metal, tak prostě třeba to v podstatě je Limp Bizkit, že jo? Víš, jo. A je to, a to je podle mě tak strašně jinde. Tady ten, co jede ten Red Z, to vůbec to nedokážu jako navajbovat. Když jsem si to třeba párkrát zkoušel pustit, tak to jako vůbec normálně jako v autě bych si to nepustil, ale na party je to skvělý. Jako taky asi, jsme, lidi řádějí, taky jsme ho měli, jako třeba v Brně jsme ho měli, že tam dal 3 tracky a bylo to skvělý. Jo, bylo skvělý, tak to je ústí, že jste to tam měli. Ale třeba do fitka to je dobrý.
tyhle songy. Já vím, že to takový, takový hrubý, já mám jako ten nu metal, říkám Limp Bizkit, to je moje úplně. Já jsem to měl minule v uších a nakupoval jsem v Lidlu. Jak tam byl ty konzervy, vole, do toho, vole, košíku, vole. Bude, uklidil se do uličky 3, vole. Bral tam perimuty párky, ty vole, víš co, ty vole, tam švihal. Řídíš, Kubo? Tak, jo, řídím. Jo, tak si to nepouštět za volantem, víš co, abys to vzal na chodník, vole. To mi bys, to možná by si to mohl pouštět, vole. Proč, já jezdím podle předpisů, oni se mi smějou, když jezdím podle předpisů. My jeden podání, co on jde kilo v pravém pruhu. Ale hovno, jel jsem, vole, s váma skoro 20 minut 140 a oni si všimnou jenom toho, když jedu pomalu. Jsi to měl přiznávat takhle. Ty jsi to řekl jak flex, já jsem jel 140, no, 20 kámo, minut. Kámo, když jsem jezdil autem za 15 000, tak jsem jezdil 180. Já se bojím tolik. Janko, ty jak nemáš... To, jak jsi prostě k smíchu, že... Ty jsi nikdy neměl půjď sebe záchovy. Kámo, ale já jsem fakt byl v autě za 15-18 tisíc a jezdil jsem 180, dal jsem tam 2 kila. V autě, co stojí méně jak 20 tisíc, jsem měl 200. Kámo, co má chodit, až jsem dal 150 v autě, co stojí 5. Janko jezdil v autě, kde by za pokutu zaplatil víc než to auto, chápeš? Mluvím takhle ty hodíče. Převody jenom, vole. Na stranou, pánové. Jsem měl 155 v autě, co měl 4 převody, vole. Vole, to ti šlechtí do píče, neposlouchej. Jo, vůbec. Když jsem na dvojku měl asi. Ne, ale Kuba vždycky říká, já nebudu řídit, a mi říká, musíš řídit, kámo, jinak se do toho nedostaneš. Ale já se do toho dostanu, jenom prostě chci jezdit podle předpisu a nebojí mě poslouchat, že oni pak říkají, to tam nikdy nedojede. A já si v hlavě říkám, tak proč mi kurva říkáte furt, ať jdu řídit? My jedem na benzín, my říkáme, Kubo, prosím tě, tady zastav u té benzínky, no, ne, ne, to se projde tam, on zastaví na druhý straně. Na tom parkovišti za tou benzínou, víš co? Pro kamion. Ale tak protože vím, že se zdržíme na té benzíně třeba půl hodiny, tak proč budu parkovat před dveřma, tak to hodím dozadu. No jasně. Tak to máme. Oni mají malý nohy, víš, tak ono... A hlavně, kdo by chtěl jezdit s Martin, vole, by řídil, vole. Jak to myslíš? Nepoutá se, ještě tam je vedro, ne, vole. Poutám se. Ale jako já třeba... Občas, ne? Já už třeba nesnáším řízení, už to je hrozně. A ty neřídíš dlouho, víš, Kubo? Jo, řídím, no jako já neřídím často, víš? Já nemám auto. Ale mám řidičák třeba půl roku, 4 roky už. Ty vole, není to s tebou moc dobrý, no. Auto nemáš, RM, vole, vymyslel Marty, no je to, ty vole, nevím, jako co. Bych řekl pozitivního o tobě. Barry má párky, víš? Co máš ty? Teď jsem narazil. Štěstí, vole. Štěstí, no. Dobrý kámoše, který mě berou sebou. Jo. Dělám si prdel. No já nevím, co bych už tak jako k tomu řekl víc. Máte nějaký dotazy na kluky, nebo chtěli byste vy ještě něco říct, co vlastně plánujete letos? Ty jo. Letos, ty bude velkou tour zase, no. Velkou tour, to bude zase v létě? Zase to bude, začíná to 28.7. a končí to 5.8. zase v Praze, no. A do toho nás čekají ještě 3 blow-upy. Jo. Takže tyhle ty akce, co byla teď v pátek, bude dělat ještě 3. No, dva menší, ne, během. Dva menší a jeden větší než tohle, no. Aha, my budeme na jakým teda? Na tom největším. Na tom největším. Když budete chtít. Takže kolik zaplatíme. No, ale určitě dorazte do té Prahy minimálně na tu tour. Tak to nevím, na žádný. A budeme i v Brně. Jo. Tak tam nebudem. Tam budem v prosinci podle mě zase. No, ale na té tour tam budem. A na tour tam budem, no. Ne, že vole, dnešní podcast nám Barry vykešuje v parkách, vole. My chceme cash, hoši. Takhle se solí, takhle se platí, chápu. Jo, ne nějaký merch, pičen. Tak jim řekli, kolik to bude stát, vole, promo na jejich tour a oni nám donesli tašky s mikinou, ty vole. To je jasný. Tak já se k vám přijdu rozstřelit, abyste mě mohli vyhodit z té akce, jo? No tak ty nám ukážeš, jak se chlastá, ty vole, jako. Pak ty lidi, hele, jsem minule přišel takový typek, super nechápat, on musel vyrazit. Přijde jenom do Brna a pojede s náma až do Prahy. To se taky pár krát stalo, no, že jo, no. Kámoš jako se přidal v Brně a dojel to s náma celý, no. Ty vole, jako kdo má takhle volno, že si řekne, ty vole... Repeři třeba. Zrovna tady všichni sedíme jako youtuberi s volným programem, že jo. No, no. O, nevím, ty vole, nemám takový volnosti. Jako najít si jako tu chvíli, kdy nemusíš řešit něco jako fakt zodpovědně a být na té cestě, jak je to těžký, no. Tak jo, teď už jako je to trošku jiný, víš co, teďka už děláme nějaký business, máme nějaký produkty, shopy, něco, už to není jako jenom vyučíme videa, že jo, tak to máte i vy, taky se takovou do toho přesunete, nebo to jedete, ale... To jsme bohužel. Takže blow up 3 teďka plánujete, tak to je dobrý. Rádi se... 2,5, pak 3, pak 3,5. Ok, tak rádi se nějakýho ještě zúčastníme, rádi dovezem GG Booster všem, ty vole, na Kocovinku. Budeme rádi. A v Liberci zase. Přejeme, bude tu určitě, to zase začnete, ne? Začneme tady, takhle no. Budete mít furt ty tradiční věci. No, jako chcem to, jako chcem to nějak obměňovat občas, ale... A můžete teďka využít asi nějaký prostor pro svoji komunitu, ty vole, vzkažte něco, ty vole, protože vy máte velkou komunitu, kdo to kouká, asi to pojede nejvíc mezi váma,
ty ostatní nás zase pošlou do prdele, co to bylo. To a taky Alkáče 2. Ona je dost těžký, že se to fakt blbě popisuje to, co děláme bez toho, aniž by se ty lidi na to podívali, si myslím. Že jako takhle, když někomu říkáš, ty vole, znám dva kluky prostě a oni se živí tím, že chlastají, víš co. Ne? A jedno video nestačí, no. To si člověk musí udělat podle mě čas aspoň na 2-3 videa různého typu u nás, až pak třeba pochopí. Ale když se mě někdo jakoby na vás ptal, nebo jsem o vás někde mluvil, nebo také, tak říkám prostě, že jsou borci, vole, co dělají prostě akce a točí z toho, točí vlogy z toho, jak pařejí prostě. A to je biznis. A teďka mají sponzory, spolupráce, všechny vlastně, co si všechny, můžou mít, co chtějí, prostě mají monopol. Jako jsem rád, že za náma přišli vždycky ty sponzory, který jsme jako chtěli. Máme jako to brandy, který jsme vždycky sami jako pili, nebo to prostě a najednou. Jo, je to dobrý, je to prostě ta... Jsem chtěl říct, vydřená cesta k úspěchu, nechci říkat jako vychlastaná. Vychlastaná. Dobrý, že jste to řekli sami. Takže je to super. Máte nějaké otázky na kluky? Zajímá vás něco ohledně toho? Co ty? Kam, na nějaký přijdeš koncert? Půjdeme na nějaký koncert, až bude nějaký Praze. Ten? Až to bude. Na žádný nepůjde. Nějaký blow up ještě bude v Praze? Bude blow up 2,5, trošku jiný, bude to venkovní. Bude to za 2 měsíce asi. Takže to už bude hezky asi, to bude květen? No, něco no a bude to v Holešovicích. Holešovicích. No a nebo pak na té tour, no to bude toho 5.8. Tak a taky na výstavišti jako jo? Ne, to bude na té Štvanici toho 5.8. Štvanice je v Holešovicích, jo? Holešovice, to je Florence. Tak, to je tak mezi Karlínem a to je takový ostrůvek, víš. Sorry, já furt žiju v tom Boru, víš, já to ještě nemám tak. No, dobrý. Já vždycky jdu podle navigace, jenom do nějakého fitka. Tak Holešovice jsou velký jak nový Bor, že jo? Ano. My už jsme ale zjistili, že už jsme tam jak, to máš prostě jak, to je jedna městská část, to je jak město prostě. Ty z toho nemusíš celý ten den jako nebo měsíc. Je tam Lidl? Mm-hmm. Tak tam bych měl tam žít. Tam by se nastěhoval. Já myslím, že dva tam jsou, no. Dva dokonce, takže máš na výběr. A nejsou u kruháče. A to je dobrý, že máš dva, protože občas mají v Lidl na hovno avokádo a musíš do jinýho, ty vole. Máme do taky tyto problémy, no. Vole, třicátníku. Já nejradši do Kauflandu, víš co. Kaufland to byla taková naše... Ty vole, tam jste furt jeli ty vole, ty gardy, že jak jsem šerif. Kuba vždycky pil ty. Kameru na pás jste vždycky dávali. Jo, tohle, jo, jo. To se mi líbilo. Tam nás neměli rádi, no. Tak jsem si říkal, ten záběr někdy musím použít, tak jde ta kamera k tý pokladní. A ještě jsem... Ta pokladní tam čumí. Kyselá. Ti tady jsou. Všechno má svůj čas. A oni vždycky, ha, jsme si vás nahráli, jak mluvíte o zákaznicích. Párky máme, tour máme, všechno tady jsme si tak nějak probrali. Chcete se tady na něco zeptat? Nebo to ukončíme teďka? To nenapadalo. Já se chtěl zeptat Bendra, kdy dáme ten RM David. Až tady bude 100 000 odběratelů. Takže to záleží na lidech. Musíte něco. Ty kokos. A tak my zaplatíme ty indy. Je jedno, hele. Se nevybíráme. Je jedno. Bude tady silver na tom. Jenom zaplnit tu poslední plaketu. Tam se, je to vidět na videu. Hele, tak pojďme. To nejdůležitý, hlavně, že tam bude. Hele, tak můžeme udělat nějaký výměnný obchod. Ty s ním půjdeš na RM, my půjdeme na blow up se stánkem GG Boosteru, ty si vezmeš vole kostým Boostermana, budeš tam dělat. Ty vole, nevím, jestli tam být v kostýmu, já jsem nad tím právě předmýšlel. Ty nebudeš kalit, ty budeš pracovat. To neuvidíš. Vy máte kostým fakt, jo. Jo, Boosterman máme jenom. Ale podle mě nejlíp vypadá Boosterman, když je nahoře bez a má jenom tu helmu. Podle mě. To každopádně, to soudíš podle dnešní. Může být dole bez. Ano. OK. Dobrý, ještě Peťa si může říct helmu. Nechali jsme, stálo to asi 70 000 už teďka vlastně ten cosplay, to je jako mé real hero prostě, můžeme ho oblíct takhle. A stánek vlastně chce mít, takže ty vole. To bylo velký věci. Takže tak. Kalba s pařínou, můžeme tam mít nějaký koutek pařící, ty vole. A jsou ještě takový jako nerdí akce, jako ty nějaký. Teďka bude Comic-Con. No tak jasně. A je to asi. Plánujeme něco svýho, nechci to moc prozrazovat. A na Comic-Conu bude GG Booster? Já tam pojedu. Ale teďka ještě ne. Teď jsme ještě malý páni. Já pojedu asi na jeden den, se tam pojedeme podívat. Jo, půjdeme tam se kouknout. To je zase v Univerzu, nebo? Já nevím, já jsem na tom nikdy nebyl. Kuba tam chodí. Bylo to Univerzum, no. Ale to spojíš taky, nebo? Kdy to je? V dubnu nějak. 15, 16. Chceš jít s náma? 14, 15, 16. Asi jo, a ty jsi tam byl ten rok, co já? Akorát jsi byl jiný den. Tu neděli, jo, myslím. Jo, jste se minuli. Jo. Ty jsi byl v pátek? Nějaký z těch. My jsme byli neděli, myslím, s Tomem. Jsou tam nějaký party? Jste nás tam postali na poslední chvíli vlastně, jsme to nevěděli. Prosím? Jsou tam nějaký party? Ani ne, ty vole. Je to takový prostě... Party není to jak na koleji. No. Ne, mě zajímalo právě, jestli se tam dá něco, víš. Jako, ale má tam být teď ten... Co se dá vydělat na něčem tam? Jak se jmenuje? Ten herec. Jo, to je on, no. Ze Smrtonostný zbraní. Danny Glover.
Fakt? Dím se, že ještě žije teda. Takže Bruce Willis. Chudák, ty vole. Ten má demenci, veď už to. Kdo já? Peť. Taky, ale Bruce Willis. Dámy a pánové, děkujeme moc, že jste poslouchali dnešní 26. epizodu podcastu. Doufejme, že vám s Starým Boomerům jsme trošku rozšířili obzory, že tady jsou i nějaký kluci, ty vole, co dělají epický party. A já jsem rád, že takhle na začátku vaší kariéry, že tak řeknu ještě, jsme vás tady měli, protože jednou i na tenhle podcast budeme podle mě vzpomínat, že ještě v těch začátcích prostě, s tam jsem přišli pokecat, víš co, příště sem přijedete, vole, nějakou tou Q7, vole, novou, vole, už be. O, ty vole, máme na vás čas jenom 30 minut, teď to odsejpáte, vole, za chvilku mi volá Izomandias, vole. Pak nážem ty shorty, jak se mu líbí, k***a, vole. Mohli jsme to zkrátit, ten podcast. Kluci, děkujeme moc, že jste tady byli, fakt doufám, že se vám bude strašně moc dařit, všichni vám to přejem. Děkujeme. Ať se vám jenom daří, děláte epický party. My vám moc děkujeme i za hezký slova, co se týče naší budoucnosti. Doufám, že to bude dobrý, ne, to že skončíte na těch vole, kabinkách na hajzlech, jak jsme se bavili. Ne. Myslím, ne. Jsme zařekli. Ne. A zároveň, když nám to nevíde, tak chceme dělat security aspoň. Jo, protože vyscháníte lidi. Jo, kluk. Nevím, co mě? Bender by tam dělal. Vtipná složka. Já budu čekat na to. Na Bender by mohl pípat ty lístky, víš? Ne, ale Bender by stál vedlo ostatní sekuritáku, aby ty sekuritáci byli ještě větší. Kámo, Bender bude ten týpek, co bude hrát toho herce, co dělá problémy a my budeme vyhazovat, jo, aby to vypadalo, že něco děláme. Říct, že vždycky přijdu a mě tam zbušíte. Tak? A budeš mít v hubě tu falešnou krev a, pochču, a vždycky budeš plivat, že mají dělat tu. Jako kluci, jako sekuritáci, by to by byla bomba, no. A vy vždycky budete mít, čum to, jak ty sekurity makají, ty vole, zas někoho vyvedli, ty vole. Tam se dobu házet jenom. Ty vole, oni tam furt mátějí toho stejného, ty vole. A teď Bender jak za tu nohu, ne vole, víš. Řekli, že downy sem nesmějí. Furt stejné energie. Ten třetí den tý tour, pojď, už úplně v píč. Úplně, Peťo, ještě 5 dní to dáš, jo. No právě na tom poslední minu už nebude žádný problém, protože tak dojebnej, takže ty lidi se budou bát. Když jas, poslední den tour, týpek propad střechou, bude to v pohodě, Peťo, neboj. Ještě mi pak hodíte s tou střechou. A on tady spadnul. Tebe už bude muset provázovat zdí asi, ty vole. Mějte se krásně, díky moc za vaše poslechy, najdete nás na Apple Podcast, Spotify. Vidíme se někdy příště u další epizody, tady ten díl vyjde až za 14 dní, protože my příští týden točíme celý den video, takže vyjde to až za 14 dní, to vychází ten další týden. Už se neuvidíme s lidma. Nás nebudete moc zlobit a další epizody budou taky zajímavý a příště vlastně nebude Janko, protože Janko bude v Kalifornii. Přesně tak. Hezky. Takže příště najdem někoho jiného z Brna, takže koho byste doporučili? Z Brna? Hm? Třeba, tam máme spoustu skvělých kámošů, třeba Kelina. Kelin je z Brna taky, jo. Tyvo, všechno je z Brna, tyvo, dobrý. Co nevěděl. Tak příště možná Kelin a někdy v budoucnu. Jakýho Viktora Šína bys taky bral, ne, Kubo? Škokoliv, až nasleduju, že? Já vím, ale jako, že bys věděl, co na něj. Dollar Prince. Ale Viktor. Dollar Prince? Tumver. Vůbec neznám, tyvo. Ale Viktor třeba streamuje, jak hraje hry? Já myslím, že s Viktorem byste si rozuměli. Já jsem koukal u Dušana vlastně a on říkal, no, že streamuje třeba pro 200 lidí, má tam tu svoji komunitu. Jo, a, jede. A teďka i od Dušana streamoval něco, že přímo tam bylo. Oni spolu paří kolikrát. A to je už ty, jak se to propojuje, víš co? Ten svět je malej, víš? No. Jakoby ta Česká republika, jak je malá, není problém potkat někoho, protože přejet republiku ti trvá 4 hoďky, tak je to takový zajímavý, že ty lidi se takhle snadno potkají. Třeba v Německu by to podle mě nebylo takový. Tyva, Německo přejet z jednoho vole zboru na druhé je 10. No, ale tak víš co, pořád se ty lidi z těch různých odvětví jako společně baví. Ale že to je myslím, že tady to je daleko víc takový propojení, jak jsem malý. Jo, no. To je kouzlo. Malý jak Jirsko. Kluci, rozlužte se. Všichni se rozlužte, Kubo. Mějte se hezky. Mějte se hezky, děkujeme. Mějte se hezky, čau, díky za pozvání ještě jednou. To jsi ty na řadě. Ne, ty, já jsem naposled. Tak jo, no. Dělej. Čau, děcka. Mějte se krásně, dejte odběr, ať můžeme s kluka natočit to. Už jsme se jak dlouho se dohrám, půl roku, že jo? Asi jo. Jo, tak ještě tomu dáme pár. Nejdřív ptali mě, já jsem se na ně vystral, pak si řekli, zkusím, Peťu, ten je dochvilnější, vole. Já jsem si říkal, tyve, třeba už se to zlepšilo, protože tomu dřív. Ale já jsem chtěl, a vždycky to nevycházelo, aby potom já vám napíšu a vy píšete taky po týdnu a já to samý. Chcete vidět ten list, co Peťa měl, vole, udělat, vole, co mu furt jenom přibývají ty úkoly? Já jsem ho promazal už, bych si to nemusel stresovat tím. Když si Peťa točil Vine, jak mu hoří ten byt kvůli pavoukovi, jak to tam zapálil a teďka to udělá kvůli tomu, co má dělat za práci? Tak to tam zapálí, aby jako, jste sorry, já mě ta tabule vole s těma úkolama, co mi tam schořila. Já už jsem pojištěný jako vlastně. Takže se mu to ještě vrátí.
Jak na tím fakt přemýšlíš? Ne. Přátelé, sledujte Hero Heroi, naše kluku a ggboost.com /codebender. Najdete vlastně tady v názvu, dole najdete prostě odkaz na kluky, takže koukněte se, co dělají. Vidíme se třeba na blow upu nějakým a doufám, že dorazíme k nějakou akci. Byl jsem teďka v pátek na jejich blow up 2, bylo to epický, bylo to hustý vlastně, že koukám na ty kluky z nového boru, ty vole, který ho tam šikanoval v 7:30 každý ráno, Kubu, ty vole, Marty, ty vole, takový skřítek s kamerou, ty vole. A dneska tam vidím na té stage, ty vole, jak tam před nima Hasan hasí průsery od Anet X, vole, a hodně si to tam užívají. Mějte se krásně, to je fantastický podcast, máme vás rádi, díky, že jste tady a vidíme se příště. Apple Podcast, Spotify, YouTube, všude nás najdete. Čau. Měli jste někdy trojku? Jsi tam sundala pod prdu triku, ale pila mi furt na hlavu. Můj první sex byl před mojí ségrou. Když tam Barry kradl? Ale že tvoje aktuální by to toho nešla? Já ji viděl, jak vypadá a mi se nechtělo s ní jako do společnosti, tak já dáme u mě film radši. Takže ty máš všude ty nadržený faninky a jdeš si vypnit. Na blu mám nižší standard. Mnohem, ale mnohem právě. Skončili jste někdy v nemocnici? Jako na základě party? Jo.